třeba lidé, kteří opravdu jsou ty udržitelnosti znamenají. Já jsem člověk, který je členem už roku 90, to tež, ale já bych rád tady uvítal v řadě teda naše vzácné účastníky, kteří jsou opravdu potěšení pro nás, pro naši stuž, ty vědecké kapacity, které by jsme tady rádi vyslechli. Začal bych od dámy, tam vepředu je Jana Dlouhá teda, paní doktorka Dr. Centrum pro otázky životního prostředí a místopředsedkyně České komise UNESCO, takže Jana Dlouhá. Vedle nám sedí mladý účastník, MUDr. Albert Štěrba, neurochirurg, je to teda vysokoškolský pedagog a v současné době pracuje v Královských Vinohradech, tam v nemocnici. Jinak prošel mnoho stáží taky po světě. Další je tedy náš vlastní host, teda pan profesor Martin Potůček, kandidát věd. To skoro nechceme představovat, ale musím to říct pro úplnost, pro lidi, kteří nás neznají tolik na tom online. Je to pan filozof, sociolog, vysokoškolský pedagog, spisovatel, emeritní profesor Janově a Terstu, hostující profesor fakulty sociální věci Karlovy. Další tedy, ano. Promiň, my, co stále ještě působíme na univerzitě, tak jsme zvyklí pracovat s fakty dobře. Janov a Terstou hezká města, ale nikdy jsem je ani ty univerzity nenavštívil. A jinak nejsem profesorem, ale jsem řádným profesorem fakulty sociálních věd. Omlouvám se, ale přece jenom je ten instinkt jako evidence-based, jo, nějak donutil k tomu vstoupit do vašeho představu. Já se omlouvám, mě to taky tak měl zatrnulo, protože jsem říkal, že tady dobře vím, že pan profesor Bělohradský právě v tom Janově byl. A teď se to nějak vysedlo. Já jsem nervózní, tak se snažím tady přečíst, aby vás představil se. Ještě jenom omlouvám i na online. Prostě moderátor je zmaten, že tolika osobnostmi, to je taky těžký, jenom se zbývá potit. No, vedle teda sedí pan profesor Ondřej Lubomír Mlčok, to se dneska zedoufám, a kandidát věd, ekonom, bioetik, sociální etik, člen Pontifical Academy of Social Society v Římě teda, emeritní děkan fakulty sociálních věd mezi dekadou v Praze. Je to tak, abych to zvěděl? No, něco už je v minulém čase, ale emeritní v zásadě to souhlasí. Dobře, takže jsem prošel. Je to snad já si přenesu potom index. No, potom pan profesor Pavel Barša, politolog, filozofická fakulta, Univerzity Karlovy, Ústav mezinárodních vztahů. Aby ten nestínil. A poslední z nás, ale v prvé řadě, také pochopitelně profesor dr. Václav Bělorec. Já bych to měl. A ten už jako to všichni někde všude v sobě, ale filozof, sociolog, vysokoškolský pedagog, spisovatel a profesor Janově a Terstu. Tak, ta hostující profesor fakulty sociálních věd. Takže mi těší. Bývávalo. A ještě samozřejmě náš milý host, který by nás tady rád ještě přivítal. A je to pan ředitel ústavu OSN, Michal Paše. Já se představím. Dobrý den, Broža. Já jsem Michal Broža. Já si dovolím alespoň vás tady formálně přivítat. Já jsem rád, že jsme mohli víc říct, abychom vás tady dnes mohli hostit. Naše kancelář je kanceláří Organizace spojených národů, sekretariátu OSN v New Yorku, a přestože patříme, řekněme, k těm menším zastoupením OSN ve světě, tak patříme k těm nejstarším. OSN má svoje zastoupení v Praze od roku 1947. Já to využiju k několika malým oznámením, která souvisí s tím tématem, které se tady dneska bude diskutovat, a to na té globální scéně, protože září je nabito, řekněme, tom sídle OSN v New Yorku řadou velkých akcí. Jednak se bude hodnotit poločas v
plnění tady té agendy 2030 udržitelného rozvoje. Ty výsledky jsou zatím velmi, řekl bych, abych spíš řekl, spíš slabé než cokoliv jiného. Navazuje na to summit klimatický sambicí, což je vlastně summit, který do jisté míry je jakýmsi politickým tlakem na následující COP 28, který proběhne na konci roku, protože ani v té klimatické oblasti se toho neděje úplně dost. A možná pro vás může být zajímavý, že v září proběhne v tom New Yorku také setkání, ministerské setkání, které je jakýmsi přípravným setkáním pro summit budoucnosti, který je plánován na příští rok. A ten otevírá řadu dalších nových témat, která se netýkají pouze, řekněme, specificky té udržitelnosti, ale vůbec širší otázky té globální governance, jak se tomu říká. A poslední oznámení, které si myslím, že pro mnohé z vás může být zajímavé, čerstvá zpráva panelu IPBES, což je obdoba IPCC pro biodiverzitu. Je to zpráva, která už vyšla včera nebo převčírem, o dopadech invazivních druhů na biodiverzitu. Je to velmi zajímavý čtení, takže velmi doporučuji se vyhledat snadno na internetu. A přeju vám zajímavou diskuzi, která řeknu, že jim přeju vysvědět, protože se rád zúčastní. Děkuji panu Změteli za tenhle úvod pro nás a informace, které nás zajímají určitě. A podle programu jsme se dohodli, že první vystoupí ten pan profesor Matěj Potůček, který představí svoji novou knihu, ale spolupracuje na tom parádě s panem profesorem Vlčekem, kde jsou sedm a ještě s Kamíčkem, že? Takže aby jsme nepletli. Takže tak jenom jinak ta diskuze má být spravaž neformální, kdy máme vedle sebe lidi, kteří jako skutečně jsou znamení v lidském světě a myslím, že nám můžou právě sdělit něco nového o udržitelnosti, protože to je dneska hodně frekventované téma, ale někdo pořád neví, co přesně je. Takže bychom se chtěli dostat takový zpravit, co je ta udržitelnost z pohledu psychologie, sociologie, filozofie, medicíny a podobně, takže se budeme těšit. Díky. Děkuji za pozvání, skutečně si ho vážím a shodou okolností tady s naším emeritním děkanem a snad mohu říci i přítelem, panem profesorem Mačochem, jsme dnes odpoledne vyhodnocovali studentské práce už 27. ročníku soutěže o cenu Josefa Bavrouška, která na naší fakultě sociálních věd byla otevřena právě z iniciativy Lubomíra Mlčocha už v návaznosti na tu tragickou smrt Josefa Vavrouška. Je tady mezi námi i třetí jaksi člen toho výboru, který ty studie vyhodnocuje a které jsou nakonec odměňovány. Pavel Nováček, který za námi přivítal až z Olomouce. Vítáme. Z Moravy. Moravy. Takže je to... Prostě nějak mě to furt nechce pustit, no. Dávám připojit se k tomu a nic to nedělá. Tak já myslím, snad nebudeme váhat a budeme pokračovat jednání. Ano. Jo, výborně. Takže první ze dvou mých úloh je krátce představit sborník. Jehož první vydání inicioval Lubomír Mlčoch a zhrnovalo 20 let existence této ceny. A opět nebo 6 let později jsme se dohodli na tom, že vyjde tady tohle nové a aktualizované vydání. A přinesl jsem pár zbylých kousků, které, jak už to tak bývá v Čechách, zůstaly zejména s předsednickým stolem, ale snad ještě několik dalších výtisků je tady pro případné zájemce k dispozici. A jinak všechno je k dispozici elektronicky i v této tištěné podobě prostřednictvím nakladatelství Karolinum.
A to je soutěž, která se liší od ceny Josefa Vavrouška, kterou asi znáte lépe než tu naši cenu, kde každý rok jsou odměňováni ti, kteří se nějakým způsobem víceméně prakticky zasloužili o naplňování odkazu Josefa Vavrouška. A my, naše cena, ta je zvláštní v tom, že odměňujeme jenom studenty, absolventy všech tří úrovní vysokoškolského studia a už jich bylo takto vybráno a odměněno celá řádka z nejrůznějších oborů. A pokud máte zájem, nebo třeba máte ve vašem okolí, buď vy sami, nebo někoho z okruhu, který by zapadal do podmínek pro přihlášení takové již obhájené studentské práce, prosím, motivujte ho nebo ji, aby se v těch budoucích ročnících téhleté ceny, téhleté soutěže zúčastnili. Druhý můj úkol je nějakým způsobem vstoupit do toho diskurzu, který je dnes jaksi na stole. A i tady je tahle ta publikace, která je svým způsobem věnována v převážné části myšlenkovému odkazu Josefa Vavrouška, svým způsobem velmi podnětná. Já bych z ní si dovolil se sobeckostí, se sobectvím sobě vlastním upozornit na stranu 47, kde jsem ve své subkapitole rekapituloval velmi zajímavou tabulku, kterou Josef publikoval těsně před svým odchodem ze života. Je to hledání lidských hodnot slučitelných s trvale udržitelným způsobem života. Já každý rok ve svém hlavním kurzu upozorňuji studenty na tuto tabulku, která je stále aktuální, možná ještě aktuálnější, než byla v době, kdy on ji promýšlel. A v té tabulce v 10 kategoriích on srovnává nejvýznamnější hodnoty evropské civilizace vztahující se k neudržitelným trendům rozvoje. A v kontrapozici tady k těmto hodnotám nabízí alternativní hodnotové postoje slučitelné s udržitelným způsobem života. Není zde čas jít samozřejmě do podrobností, ale když se podíváte na tuhletu tabulku a když si srovnáte, kam směřuje svět ve svém uspořádání, zejména v tom, jakým způsobem si lidstvo dokáže nebo nedokáže vládnout, tak se ukazuje, že tam dochází k zásadnímu konfliktu. Že ty hodnoty, které řekněme v Evropě, ale nejenom v Evropě, myslím si, že tady bychom se mohli odvážit i z obecnění, které v tuto chvíli převažují ve způsobu, jakým jsou země a řekněme i civilizační okruhy spravovány veřejnou správou a politiky, motivují spíše k tomu těm neudržitelným trendům rozvoje. Kořisnický vztah k přírodě, ale nejenom ten. Takže já stále v poslední době narážím z různých disciplín a z různých úhlů pohledu na to, že tenhle ten konflikt, který nás asi všechny, jak tady sedíme, zneklidňuje, v zásadě nemá řešení, poněvadž směřuje k rozkladu, k rostoucím tenzím, jak mezinárodně, tak i uvnitř jednotlivých společenství, jednotlivých států. Podívejte se na to, že třeba ty takzvané failing states, země, ve kterých ta centrální správa už v podstatě nerozhoduje o tom, co se v té zemi děje, nebo je ve vleku událostí, přibývá.
Takže na jedné straně tady máme nějaký ideální cíl, za který bychom se asi všichni podepsali. A díky Josefovi ho máme velmi pěkně vyjádřen v kontrapunktu k těm, které převažují. A na druhé straně ty vnější trendy, kde ani supervelmoci jednak se neumějí dohodnout a zjišťujeme, že dochází ke stále větším jakoby kontroverzím a včetně přípravy nějakého globálního vojenského konfliktu, ale které nedokážeme řešit motivování těmito hodnotami třeba ani na té národní úrovni. A jeden příklad za všechny. Je jenom málo zemí, které dokázaly nějakým způsobem moderovat rozevírající se nůžky mezi chudými a bohatými. A tyhle ty rozevírající nůžky pak v politice nahrávají těm, kteří jako kdyby akcentují právě ty, řekl bych, dimenze lidského rozumění nebo patologickému rozumění situace, které vedou k autoritativním a totalitárním režimu. Takže mluvil jsem poměrně dlouho, omlouvám se, že jsem byl asi rozvláčnější, než jsem původně chtěl být a ukončil bych omluvou. Já z vážných rodinných důvodů se budu muset omluvit a organizátorům jsem se omluvil, že budu muset bohužel odejít trochu dříve. Děkujeme tomu profesorovi. Ano, opravdu, takhle omluva, teda bohužel, muset odejít. Já myslím, že pokračovat v rozhovoru by měl, nebo sedě, pan profesor Mačo, protože je spoluautorem toho dílka. Jestli teda můžu takhle, a když tak se hlašte, kdo chcete diskuze další panelistů. S Václavovým souhlasem. Určitě, jinak ne. Dobře, tak si to tak, pánové, řekněte si to sami. Tak. Prosím tě, já. Dobrý. Tak opravdu jenom. Já děkuju za pozvání, protože, jak jsem řekl, něco z toho mého životopisu, že pase, jsem v důchodu. A profesor v důchodu je samozřejmě potěšen, když je pozván, že může něco říct. Jako. Na druhé straně věk mě vede k tomu, že si to radši napíšu. Mám už dva pravnuky, dva vnuci odcházejí na vysoké školy, takže sám jsem za střední dobou dožití, ale samozřejmě mě zajímá, čím budou žít moji vnuci a pravnuci. Takže udělal jsem si takových 10 bodů, omlouvám se, že to bude možná trošku akademická, ale je to také pokus o odpovědi na tu problém mezi tím normativní stránkou a tím popisem té situace, tak je to pokus trošku přispět vysvětlení. No. Antropocén je produktem evoluce člověka západu. Na té se výrazně podepsalo pojetí lidské racionality. A to už od teologa a filozofa raného křesťanství Boecia, vede linka přes scholastiky středověku Jana Kalvína osídlenství až k dnešnímu tvoru jménem Homo economicus. Člověk především jako tvor racionální povahy a vyústěním to je racionální povahy, racionální ekonomická kalkulace ve své krajní poloze některých kolegů ekonomů, až jako univerzální klíč k vysvětlení života a světa. Evoluční biologie přichází z argumenty genu sobeckosti a boje o přežití. Nahá opice se vyznačuje mimořádnou vnitrodruhovou agresí. S tím je konzistentní poznatek institucionálního ekonoma a filozofa hospodářství Douglase Norse, že totiž v lidských dějinách docházelo relativně po staletí velmi pomalému technickému pokroku a pokud nějaký byl, tak se odehrával především v oblasti výroby zbraní a vedení válek. A to samozřejmě platí pro minulá století a tisíciletí, ale platí to také pro vyspělé vojenské technologie. A sám pojem antropocénu je toho dokladem. Racionální tvor se podepsal do evoluce geologie s zvýšenou radioaktivitou půdy, která ho živí,
a svou racionalitu demonstruje potenciálem jaderné války. Jaká je to však racionalita, když ústí v hrozbu iracionality sebezničení? Válka jako ekonomicky racionální podnikatelský záměr postavený na chytrých digitálně řízených jaderných zbraní má snad být vyústěním antropocénu. Podle modelů geodemografů integrál lidského pokolení, tedy rodu Homo sapiens sapiens, už zde na Zemi čítá přes 100 miliard lidí. Blíží se to ty modely o nějaké miliardy. Dnes je nás přes 7 miliard. Znamená to, že my lidé už jsme Zemi naplnili, jak vyzývá Bůh první lidi na stránkách Bible? Nebo dokonce už je nás víc než je únosné, jak argumentují někteří zastánci udržitelnosti? A odtud se otevírá celá řada zásadních otázek. Pro jaké lidstvo má jít o udržitelnost? Když už dnes je několik miliard lidí vnímáno jako nepotřebný odpad, zbytečná zátěž pro planetu. Studentky, teď jsme přišli, se přihlašují do soutěže o Vavrouškovu cenu a bakalářské práce mají také jako téma dobrovolnou bezdětnost jako záchranu planety. Ta cena se jmenuje lidské hodnoty a problémy rozvoje civilizace, takže rozvoj civilizace formou demografického úpadku. Co bychom rádi udrželi? Blahobyt jako ráj na Zemi pro jednu sedminu vyvolené části světové populace? Nebo jde o udržení lidstva jako takového? Či dokonce o udržitelnost samotné přírody jako takové? Mahatma Gandhi už před stolety vyslovil myšlenku podstatnou pro odpovědi na tyto otázky. Země má dostatek zdrojů pro všechny, ale ne pro hrabivost všech. Dva asijští obří, Čína a Gandhiho Indie, které představují jednu třetinu lidstva, se vydali naší cestou západního rozvoje. Má na to země? Má na to? Josef Stiglitz už delší dobu upozorňuje, jak říkal Martin, na ten problém rozevřených nůžek mezi bohatstvím a chudobou. Protože ty nůžky sami mají o sobě devastující dopad na udržitelnost. Bohatí udržují tím, že zdroji nesmírně mrhají, a chudí tím, že přírodu devastují volem bojí o zachování života. Jedna jeho posledních knih se jmenuje Cena za nerovnost. Tedy neudržitelnost je cenou za nerovnost. Nerovnost ve tvorbě a zejména a distribuci bohatství. Je to však zelená diktatura, která může odstranit tuto nerovnost, ale jen cestou násilí. Je to však schůdná cesta k řešení problému antropocénu, sotva. Nešlo by o další degradaci společnosti, celá kontruktivní nakonec i pro přírodu. Josef Vavroušek tento problém reflektoval a přišel s receptem. Je to uvědomělá dobrovolná skromnost jako jediná cesta udržitelnosti. To je odpověď na Gandhiho i Stiglitzovy výroky. Ovšem, jak suverénního spotřebitele, denně sváděného a svedeného drogou konzumu, přivést k obrácení, ke konverzi na uvědoměle skromného zákazníka? A jak zabránit miliardám chudých, aby nezatoužili po konzumu bohaté části světa, když i jim se v nesčetných TV kanálech vlamuje do jejich chatrčí? Dávné teologické spory mezi Františkány a Dominikány o to, co bylo rozhodující motivací pramáti Evy a jejího Adama, který byl zjevně pod pantoflem, byla to lákavost už na pohled toho jablíčka ze stromu poznání, anebo ta touha být jako Bůh. Člověk západu starý spor už ani nezná, ale stal se obětí obojího pokušení. Vědecky propracovaná lákavost marketingové komunikace se snoubí s megalomaní snah člověka být jako Bůh v řadě aspektů. Prodlužování lidského života ad infinitum, pokud to profesor medicíny neslibuje, tak je naprosto nezajímavý.
V určitých otázkách, v určitých zásazích do struktury DNA člověka a jeho případného tvoření na zakázku. A konečně, jak jsem slyšel jednoho amerického astrofyzika, který si stěžoval, že se šetří ve federálním rozpočtu a že nedostává problém peníze na projekt na stěhování lidstva na jiné planety, teda když tu naši vybydlíme. Udržitelnost. Na jak dlouho? Myslí se tím věčnost? Čas jako kategorie člověka měřená v různých vědách se liší o množství řádů. Od mikrosekund, nanosekund v jaderné fyzice, po miliardy let v astrofyzice, po stovky milionů světelných let v kosmologii. Ekonomie jako věda pracuje s diskontem času jako součástí paradigmatu. A díky tomu je už čas těch mých vnuků a pravnuků devalvován do bezvýznamnosti. Jeden náš veřejně známý matematik a spekulant na burze zbohatl díky modelu investování založeného na vyhodnocování situace v řádu sekund. Jakou přidanou informační hodnotu má takové podnikání? Je taková burza udržitelná jako instituce? Ekonomie jako věda trpí myopií. Je to věda krátkozraká. Čas přitom už jen jako horizont pro investice do výstavby jaderné elektrárny musí zahrnovat několik desetiletí výstavby a ještě delší dobu provozu. V diskontu času je zatížen takovým rizikem, že biznis i politici se spěší vzít na sebe toto riziko, a tak to nerozhodují, vždyť horizont jejich funkčních období čítá pouhých několik let, někdy jen několik měsíců. Ve svém mládí jsem se setkal také s teorií modelů harmonického růstu. Čisté matematice se dají zkoumat dokonce i v nekonečném časovém horizontu. Harmonický růst v nekonečném horizontu. A z toho vyplývá, že rovnovážná dynamika růstu se rovná úrokové míře z kapitálu. Z toho tedy také vyplývá, že nemá-li být úrok kapitálu nulový, tak systém nemůže nerůst. A systém ohrožuje dokonce už jenom znejistění vyhlídek na růst. A co s tím teď? Bylo mi dopřáno dělat 10 besed s Františkánem, který nedávno slavil 101 let. Blížila se jeho stovka. Z duchovní člověka jako jediná cesta jeho smysluplné budoucnosti a jeho soužití s přírodou. Buď a nebo. Utopie. Nesmysl. Bláhové snění starého Františkána. Odpoví možná většina z nás. Tedy apokalypsa jako vyústění antropocén. Tou ostatně v podobě posledního soudu končí evangelium, čili radostná zvěst, jinak dobrá a skvělá zpráva pro všechny lidi dobré úplně. Děkuji vám za pozornost. Skvělá taková úloha, která nás přivedla na té politické rovině a doufám, že budeme tak pokračovat. Já myslím, že pan profesor Mlček, tady si dá spousta poznámek, myslím, se nám něco v tom říci. Mlčok, já to budu plec chodit. Tak pan Václav Bělohradský. I když brzo, myslím, že dostatní jste. Otevřel tu jeden pohled na růst, který je hluboce filozofický. Si myslím, že je podstata věci, že ta idea růstu je jakýsi inhibitor otázky spravedlnosti. Že my unikáme spravedlivému dělení koláče tím, že musí neustále růst. Takže každá část je větší, takže se po tom spravedlivém dění budeme tát později. A k čemu slouží ten růst, čeho je to kompenzace. No. A tady jsem pochopil, že někde začíná konsenzus bez růstu je vlastně nedosažitelný. My musíme uniknout těm
Protože ten otázka jako je nomos země, dělit se. Vlastně slovo nomos, nebo zákon, pochází z řeckého nemejín, co znamená pás. Je to vlastně ten zákon, udělá zase ta pastvinu, kde můžeme pás svá stáda v míru. A ten růst je jakýsi mechanismus, že unikáme té otázce nomos, toho, jak si budeme dělit tu zemi, jak se ji rozdělíme. A ta otázka je apokalyptická do jisté míry, protože ty nukleární zbraně, o kterých se tady zmíně, je právě tak, ty bychom použili, když bychom se měli dělit. Ty jsou tu proto. Takže ten hlus je takový únik z otázky spravedlnosti, je to inspirator otázky. Tak chtěl bych ještě dvě k tomu věci dát. Za prvé, takový trend, kterým se asi nevyhneme, je oddělení inteligence od vědomí. Už ta umělá inteligence je příklad, ale celá ta algoritmizace, třeba práva a tak dále, inteligentní algoritmy, které spravují náš život, ale oddělují se od vědomí. Otázka je, co to znamená. Jaká je vlastně role vědomí? Není vědomí něco, co zdržuje inteligence. A ten růst patří na kterou stranu? Na stranu toho vědomí, anebo na stranu té inteligence. To znamená, že když je inteligence, která se měří podle toho, jak přispívá k růstu. A teď tomu vědomí tomu škodí tady. Kolega Milčov tak to komplikuje s vnoučatama a tak podobně. Inteligence se oprostí od takových otázek, oddělá od vědomí. Takže ten růst má i tenhle podtext, že vlastně je to jakýsi cíl, který by inteligence oddělená od vědomí a svědomí realizovala lépe než inteligence zatížená vědomím. A ještě jednu v tom poznámku je taková věta Marxe, která zní trošku záhadně, totiž lidé řeší jen takové problémy, které mohou vyřešit. Je to z kritiky, z úvodu do kritiky politické ekonomie. A ta tautologie vypadá zdánlivě směšně, ale ve skutečnosti on chce říct, že teprve když víme, že v té základně jsou možnosti, jak věci řešit, tak něco vnímáme jako problém. Takže třeba automobilismus a celkovou dopravu vnímáme jako problém, že víme, že můžeme kolektivní dopravou na vysoké úrovni vyřešit problémy měst a tak dále. Ale šidítko elektromobility, protože se jakoby vyhýbáme se tomu, ačkoliv ten problém je vyřešitelný, máme tu možnosti, můžeme si představit systém kolektivní dopravy ve městě, který je na nejvyšší úrovni, než si můžeme představit. Ale jaké jsou síly, které tomu brání, to je ten problém. Takže Marx má pravdu v tom, že jako problém vnímá, že to teprve něco, co by mohlo vyřešit. Brání tomu ta nadstavba, která to je to vědomí, že ta inteligence vlastně, to je ta základna a to vědomí, to tomu vlastně překáže. A jako poslední poznámku k tomu ještě, vlastně taková velká otázka 20. století temné německé filozofie se objevila, to je, co je podstata techniky, právě esence techniky. Heidegger znělo to temně. Esence techniky není nic technického, ta slavná maxima. My jako studenti jsme tím byli fascinovaní tím jazykem temným. Ale ten problém je v tom, že esence techniky skutečně není nic technického. Heidegger vymyslel takový slovo gestell, což jako znamená, že to je svět, který nám k dispozici na nějakém regálu. No, to regál, ten svět je nám k dispozici. A vlastně ten růst je růst toho regálu neustále, no, že ta disponovat světem, to vlastně je ten růst. Takže esencí techniky v tomto smyslu je lidská emancipace. Emancipace od časoprostorové situovanosti našich životů, jahody v zimě, protože máme prostředky, jak je sem dopravit, nebo hydroponie, pěstovat je. No. Takže problém je meze emancipace. A to je právě, a tady tím končím,
Verbarša upozornil na důležitost té poslední knihy Bruno Latoura Návrat na zem. Takže já nevěřím v nějaký udržitelný růst, růst je vždycky neudržitelný, ale jakýsi návrat na zem, to znamená smířit se s tím, že se nemůžeme emancipovat od konečnosti našeho života, od té situovanosti do nějakého místa, do nějakých lidských vztahů, někde jsme se narodili, ačkoliv už taky brzo pomine, ale narodili jsme se matka, otec, někam, mluví se tam nějakým jazykem, který pak budeme říkat mateřský. A, takže ten skutečný problém je, že všechny ústavy demokratických zemí jsou založeny nějaký deklaraci nezávislosti. Nezávislosti na tradicích a minulosti. A my se musíme teď propracovat k nějaké deklaraci závislosti. Závislosti, která osvobozuje. Která není například závislost právě na pozemském biosu. Jak Bruno Latour staví právě mimo levice, pravice, to je mrtvá dvoupolost politiky, ale pozemské a to nepozemské. Pozemské a to planetární. Pozemské a to se nebere v úvahu. Pozemské meze v jakémkoliv. Něco, co je excesem k jakémukoliv časoprostorovému existování. Mě to považuje strašně důležitý, to, co říká Kamlčov, že vlastně ta otázka je filozofická. To není ani ekonomická, ani otázka filozofická. Jak se smířit s tím, že lidský život je konečný a patří na planetu Zemi a tady je všeho nedostatek. A toho, čeho je dostatek, to se neumíme mezi sebou rozdělit. Toto je podle mého soudu otázka. Konec té ideologie emancipace. Emancipace od všeho, na čem závisí. Ne, jsou závislosti, jsou pouta, která osvobozují. Jedno z nich je právě to pouto k těm pozemským zdrojům. Takže děkujeme, pan profesor, trochu jsme se vrátili na zem. Tak já chci jenom říct, že tady právě jsem na světu knihy na jazy na výstavě v Holčovicích. A právě tam jsem potkal tady pana profesora filozofie, profesora Pavla Baršu, který tam měl právě takový dělal s dalším panem profesorem Gerikem a byla taková kapitola, jak přežít současnou civilizaci. A pan profesor Bohorecký byl i účastný, že tíškat. Takže já bych rád, kdyby navázal na toto téma. Děkuji za slovo. Já, když jsem byl pozván, tak jsem si uvědomil, že tak mě to znova připomnělo otázku, kterou si kladu v poslední době. Často se vracím do 80. let z paměti a vzpomínám si na to, že tak vlastně těsně před tou sematovou revolucí jsem se pohyboval takovým prostředí v Brně, který si kladlo takovéhle otázky, vlastně, který kladli naroveň, který jako relativizovali tu dichotomii studené války. Jo? V tom smyslu, a četli jsme třeba v Havlově se z první poloviny 80. let, kde jako moc bezmocných nebo politika svědomí, kde vlastně dělal ten Havel totéž. Vlastně říkal, že ten problém vlastně se zdánlivě vyjeví tak, že to je západ proti východu, ale ve skutečnosti ten východ jenom vypoukl zrcadlo západu. To znamená, v tom východě se jenom zřetelně jeví ty problémy, které ve skutečnosti má i ten západ, protože obě dvě ty civilizace jsou vlastně dvěma variantami nějaké industriální civilizace založené na růstu. A které narazily a postupně budou už daleko víc narážet na tvoje meze toho růstu. To chci říct jako první věc, je zajímavý, a já jsem potom byl v občanském hnutí a patřil jsem vlastně v Brně k tomu Vavrouškovu křídlu, takže jsme měli jako tu představu, která ale postupně se tak jako modifikovala, že jo. Během několika měsíců většina z nás
najednou přistoupila na to, že vlastně jediný ten ta liberální globalizace odpovídá na ty ekonomické otázky. Že tam byl jakýsi takový rozštěp mezi tím vavrouškovským jako důrazem na ty hodnoty a na ten postoj a nějakou takovou představou, že ten Západ vlastně nám nemůže dávat ty recepty úplně evidentně, protože on je vlastně taky v problému. Ale tohle, jak si ty, jak bych to řekl, ten tlak té praxe a té politiky, toto vlastně jako by vyřešil tím, že se řeklo, a byl to taky ten trumfalismus, liberalismus v té chvíli, že byl jakýsi trumfalismus, který překřičel nebo přebyl ty pochyby, které ještě pár měsíců předtím mnoho z nás měli. A potom z toho zůstalo vlastně jenom to vavrouškovský jako důraz na ty hodnoty, a občas to vyjádřili Havel tehdy, nebo i později, který byli vlastně směšní, protože v zásadě všichni jsme přijali to, že ten západní způsob růstu je to odpovědí na tu sovětskou kolabující ekonomiku. Takže vlastně tohle je moje vzpomínka na to před 30 lety, že jsme během několika měsíců mnozí z nás, kteří měli jako radikální pochyby o tom růstu, se stali potom jakýmisi levicovými liberály, kteří mluvili o tom, že je třeba tu ekologii učinit jakoby součástí těch ekonomických rozvoj. Jo, to byl v podstatě ten, ono se to vyjadřovalo různými způsoby, ale v zásadě, že jako není třeba v té ekologii vidět třešničku na dortu, že jako tak, kde říkal ten Klaus nebo kdo, ten opačný tábor, ale že by měla být součástí té ekonomické rozvahy a toho ekonomického programu. Zpětně se, a že by teda, a v té chvíli tam do toho vstoupilo to heslo udržitelnosti a udržitelného růstu. Já zpětně si myslím, že to byla iluze. Přesně, protože už mám v podstatě udržitelný růst. Jo? Že růst, tak jak je nastaven v tom systému nekonečné akumulace, vlastně z definice neudržitelný. To znamená, my jsme přijali určitou iluzi, já a mnozí, kteří ještě pár měsíců předtím, jak si kladli to radikálně, tak jsme přijali určitou iluzi, že ten růst je udržitelný. Stejně tak, jak jsme přijali tu iluzi, o které jsme mluvili ty, Václave, že jako ano, ten systém je, jako to, ta globální nerovnost v tom rozdělení je strašná, ale právě tím rozvojem postupně v budoucnosti se budou taky bohatí, že už je tam trickle-down efekt. I když jsme ne na náš úkol. I když se udělá bohatí. Se smáli ten trickle-down theory, že jo, toho jakoby radikálního neoliberalismu, tak přesto jsme si mysleli, že k něčemu takovému dojde a znova to byla nějaká iluze, stejně tak jako já jsem měl ještě jinou iluzi, která nepatří k našemu tématu, já nevím, v 90. roce, když bylo to tvrzení staršího muže do Iráku a bavil jsem se s nějakýma svýma kamarádama tehdy a oni mě říkali, jako upozorňovali na všechny ty rozpory té americké politiky a jak je to dvojí metr, že napřed toho se dáno podporují a teďka tam táhnou a že to je všechno prolhané a tak dále. Já jsem mi říkal, no dobře, ale to prostě bylo dané tou dichotomí studené války. Jo? Teďka začínáme, je rok 90, začínáme novou éru, ne? A musíme věřit tomu, že to bude jinak. Jo? Taky jsem se mýlil, jo? Ale to byla jenom poznámka. Že už nebude proč, aby ten Západ měl ten dvojí metr, protože už se dohodne, že od toho začneme. Takže byli jsme, a teď jsme se stali oběti jakési iluze, přání otcem myšlenky. A takže nám teďka po 30 letech nezbývá, než si znova vrátit k tomu, co jsme si někteří z nás mysleli už v těch 80. letech. Je to jako právě to je jeden z příznaků toho, že pokrok žádný neexistuje. A myslím, že ta konzervativní ladění těch posledních věcí, které tady Václav pronesl, bych podepsal. Takže i problém ale je, že filozoficky my můžeme ty otázky formulovat co nejpřesněji a nejadekvátněji, ale stejně nemáme tu schopnost artikulovat tu filozofickou rozvahu s tou politickou praxí. Stejně tak, jako nemám, to stejně tak, jako tam vavrouškovský apely na ty hodnoty a na změnu toho postoje,
že apelují na vlastně na změnu způsobu života, ale nejsou schopni tyhle rozvahy převést na změnu způsobu výroby, což je makrostrukturální otázka, takže potom zůstávají takovými zbožnými apely, že jo. Zbožnými apely v systému, který je založený na úplně jiným principu, má jakýsi samopověd, ty zbožné apely nejsou schopni změnit. Nicméně budu v tom pokračovat, protože jako tu cestu, jak od té filozofické, a přidám pár, ještě dodám k tomu na závěr, k těm Václavovým formulacím pár jiných formulací, který upozorní na tu iluzi, že to tehdy byla iluze, ta představa, že se dala ta ekologie učinit součástí té ekonomické rozvahy. Dnes to vidím spíš tak, prizmatem Latourovým, že prostě se musí převrátit ta priorita, že musí tou základnou té rozvahy být ta ekologie. A ona musí vymezit prostor pro tu ekonomii. Jo? Určitý meze a mantinely a v nich se může ta ekonomie jako pohybovat, že ta představa, podobně jako představa udržitelnosti růstu, představa jakési jako inkorporace ekologické rozvahy do ekonomických rozvah byla naivní, protože hold praxe ukázala, že ten princip té nekonečné akumulace vždycky zvítězí. Že? Bylo to naivní si myslet, že jako se bude nějak teďka pokoušet modifikovat to a zevnitř vlastně tu ekonomii reformovat tak, že jí dáme nějakých pár ekologických injekcí. Ne, asi třeba jasně říct, že ta ekonomie, navážu na poslední slova Václava, skutečně redukuje ten svět na něco, z čeho žijeme, na nějaký zdroj, o něž redukuje na ten gestalt, o něž se opíráme ve své cestě vpřed. A my musíme změnit tu perspektivu na perspektivu ekologickou a pochopit ten svět jako něco, v čem žijeme. To znamená svět něco, jako něco, v čem žijeme, čeho jsme součástí. A to není jenom předmět, ale je to něco, co nás konstituuje. My jsme vlastně konstituovaní životem v tom světě. A naší prvotní otázkou musí být obývání toho světa. Jak ten svět máme obývat, abychom ho nepoškodili, abychom ho mohli obývat dál. Nikoli v produkce statků a nekonečný zvětšování bohatství. Jo? Takže musí být ta ekologie tou prvotní perspektivou, jako by základnou, a ta ekonomie by měla se pohybovat v těch mantinelech, který vymezí ta ekologie, ale stejně nakonec jsem pesimistický, budu pokračovat. Všiml jsem si, že jak Martin Potůček, jak profesor Mlčok, tak Václav mluví celkem pesimisticky, že nikdo z nás, já nebudu. Ne úplně. Přidám se k tomu, že dobrá zvěst tam byla pořád. Dobrá zvěst tam byla. Tak víra možná v nějaký zázrak. Ale já si myslím, to, co je zajímavé na tom Marxovi, ještě chci říct pořád, to mě vždycky fascinovalo. On tam, myslím, říká, nebo alespoň já znám takový ten verzi nebo překlad, říká, každá doba si klade jen takové otázky, které může vyřešit. Což je právě jakási víra toho 19. století v nějakou právě předsjednanou harmonii mezi tím bytím a vědomím. Jo? Ty říkala, že to, v tom bytí už jsou ty podmínky pro vyřešení těch problémů a ty jsi to vlastně skončil tak, že to vědomí, ale problém je, jak udělat tu změnu v tom vědomí, aby přistoupila, aby byla schopna realizovat. Inteligence se posunula do oblasti základny. Jo. A oddělala se od vědomí, který tam hastroší samo, jako by na druhé straně. Ale já jsem to vždycky chápal tak, že ten Marx prostě podlehl tomu pokrokářství 19. století hegelovskému a prostě věřil v to, že tam je nějaký předjednaný soulad v těch dějinách a tudíž, že když si klademe nějakou otázku, tak že už existuje možnost, jak na ní odpovědět. A bohužel já mám takový pocit dneska, když si kladu tu otázku toho růstu a těch mezí růstu a té možné apokalypsy, která nás se jako přibližuje, tak mám pocit, že si klademe otázku, na kterou možná řešení neexistuje, že už vlastně nemáme tu víru, pokrokářskou víru toho Marxe, že vlastně ty dějiny vedou někam, nějakému řešení.
Možná, že skutečně stojíme před nějakou propastí, který nám nezbývá, než věřit. A tím to asi zakončí. No. Nedodal jsem moc optimismu. Jenom malinkou komentář k tomu, co jsi říkal. Jak je to s tou Marxovou větou? Totiž jádrem toho Marxova výkladu je skandál. Když třeba se díváte, jak vypadá příjezd do Prahy teďka před chvilkou, hodinový fronty, všude jenom, to je přece určitý skandál, protože my víme, že v té základně jsou možnosti, jak řešit městskou dopravu. Takže to není, že každá doba si klade, ale že síla toho skandálu, který cítíme nad tím, jak nám tady šíří elektromobilitou, která přináší přesně ty samé problémy, které jsme se chtěli zbavit, měli horší. A my přitom víme, že by bylo možné řešit městskou dopravu na úplně jiných základech a mnohem účinněji přechodem na kolektivní dopravu vysoké úrovni. No, tak ten skandál, ten Marx má na mysli určitý skandál. A proletariát je pořád v Marxově pohledu. Je to třída skandál. Promiňte, jsem opravdu. Takže jste můžou děti. V naší společnosti iluze udržitelnosti zaznělo pesimistická slova, ale my to budeme vzávat, budeme se hledat, jaká je cesta ven. A já bych teď rád poslal tady Janu Dlouhou, že to je pro otázky, že u něho prosím z těch analogie, a je to pohled ženy. A my chlapi furt někde jako racionalita, a že je nám to občas upřesní úplně, takže tak trošičku dát nějaký směr. Tak děkuji za pozvání na tuto besedu, kde se necítím úplně tak komfortně mezi takovými hvězdami našeho diskusu, ale spíš bych chtěla reagovat na to, co tady zaznělo. Pokud uvažujeme o tom, jestli vlastně v té naší situaci je nějaká dobrá zvěst, tak si myslím, že nějakou dobrou zvěst bychom mohli najít, a to sice v tom, že pořád ještě máme nějaký úkol na této zemi, že nejsme tady jenom proto, aby jsme si užívali, ale máme velmi velký úkol prostě nějakým způsobem společnost nasměrovat tam, aby tedy ten udržitelný život se stal realitou. Vlastně já moje vtišťovací období, když jsem začínala svoji profesní dráhu, měl na svědomí Pepa Vavroušek, protože jsem začínala na Federálním výboru pro životní prostředí a připravovali jsme tehdy tu velkou mezinárodní konferenci ministrů životního prostředí, kde se sešli opravdu všichni, všechny veličiny v tehdejší době, které měly co říct ke stavu životního prostředí a měly v rukou ty páky taky, aby ten stav nějakým způsobem změnili, zlepšili. Bylo to jednak samozřejmě neobyčejným osobním kouzlem Josefa Vavrouška, který dokázal během asi půl roku sezvat všechny tyhle ty osobnosti, ale bylo to i vlastně v kontextu té atmosféry těch 90. let, ke kterým právě přispěl i Václav Havel svými vlastně filozofickými úvahami, a tehdy pro mě byl zázrak, že vlastně i tyto filozofické úvahy měly velký ohlas vlastně ve většině společnosti a i za hranicemi, takže ta atmosféra byla velice příznivá. Na té konferenci právě bylo jedno zasedání věnované lidským hodnotám a myslím si, že to byl obrovský impuls pro celý další vývoj toho mezinárodního dění, který vlastně postupně se to trošku vyprazňovalo a přecházelo to do toho technicistního diskurzu, kdy vlastně z pásu opět vidíme v nějakých nových technologiích, ale vlastně ty hodnoty potom formovaly dialog, mezinárodní dialog o vzdělávání především. Tam se rozvinul opravdu poměrně hluboký dialog, především v dekádě OSN
pro vzdělávání pro udržitelný rozvoj a teď to vyústilo tedy v poslední dokumenty UNESCO, které vyloženě volají po transformaci vzdělávání, protože tomu vzdělávání je přičítána vlastně schopnost nějak rekonfigurovat tu společnost a postavit ji na trošku jiný jiný základ. Takže to je oblast, kterou se teda trošku zabývám. Ještě jsem chtěla reagovat na to rozevírání nůžek. Ono se ty nůžky rozevírají nejenom v ekonomice a k tomu samozřejmě přispívá celý ten obrovský stroj marketingu. Já jsem se někde zkoumala, jak vlastně vycházejí odborné články v této oblasti a myslím si, že naše obory jsou proti tomu úplně mizivým příspěvkem do odborné diskuze. Prostě ten marketing má svoji logiku, svoje odborníky, využívá samozřejmě teďka všelijakých těch umělých inteligencí a podobně, takže je to obrovský mechanismus, který ovlivňuje hodně lidí. Takže ta ekonomika se asi rozevírá i působením, tímhletím působením, ale právě třeba ministr Beck mluví o tom, že vzdělání by mělo nějakým způsobem ty propasti mezi lidmi jakoby zacelovat a to naše vzdělání rozhodně k tomu nepřispívá a ani vlastně v procesu revize teďka, která probíhá, tak k tomu příliš nesměřuje. A další oblast, kde tedy ta propast nějakým způsobem se odehrává, je politika, protože vlastně ty strategie, globální strategie udržitelného rozvoje, které mají relevanci prostě celosvětovou, tak na druhé straně je hodně těžké vyvážit místními a regionálními strategiemi udržitelného rozvoje, které počítají potom už s konkrétními aktéry a s konkrétní situací v daném místě. Tam překlenout tuhle tu propost je poměrně obtížné. To jsem řekla jenom proto, že vám tady zároveň jsem přinesla publikaci, kdy my jsme se právě pokoušeli cíle udržitelného rozvoje překlopit do té podoby relevantní pro regionální politiky a vytvořili jsme na to metodiku. Možná spíš potom budu zase reagovat na nějaké věci v diskuzi, ale jako představu stačí. Já děkuji, nějaké dlouhé teda. A teď ještě prosím vás, je tady další účastník, neurochirurg. A ten jakoby nám měl říct, že náš to zaplaví, jak se z toho dostane, jak nás to bude může léčit, protože my tam všichni skončíme, tak různých porů, psychických, ale to je takové nevýhodné postavení, protože opravdu přišel do této diskuze jako opravdu z jiného prostředí. Si teda můžeš, Albert Štěrba, prosím. Tak mnohokrát děkuji za pozvání. Připadám se malinko nepatřičně tady, nicméně budu se snažit aspoň přispět do té diskuze něčím podnětným. A já možná nebudu tak moc filozofovat, protože nejsem kovaný filozofem, takže to možná vezmu trošku politicky, trošku vlastně jako z pohledu občana a z pohledu taky asi zástupce, řekněme, možná ještě té mladé, možná někde na přelomu té mladé a střední generace, kterého právě ty změny na našem světě pravděpodobně čekají a jimž má generace, ty následující, budeme čelit více než ta generace současná pravděpodobně. To téma, které jsme tady dneska nastolili, udržitelnost, je velice široké. Vlastně jako, jak to pojmout? Mohl jste tady hovořit o mnoha aspektech. Já jsem si teda vybral jeden a bylo tady zmíněno, že ta diskuse je trošku pesimistická, tak já zmíním jeden pojem a to je technooptimismus. Já si myslím, že to je tak trochu zaklínaný pojem dneška a to znamená, že my se často, aspoň v mnoha médiích
a v některých veřejných politikách spoléháme na to, že nás technologie vysvobodí, že nám pomohou té udržitelnosti dosáhnout, aniž bychom my změnili naše chování, naše vlastně jako nějakou kulturní prostředí, naše hodnoty. A já si myslím, že právě ta technologie jako taková samotná nás bohužel nezachrání. Takže třeba na tom se i na ten kulturní aspekt, společenský aspekt a to chování a ty naše hodnoty, ke kterým míříme, musí jít ruku cestník. Ten technooptimismus je tady často hodně propagovaný různými bilionáři, miliardáři, technologickými mágy, jako něco, co nás má zprostit vlastní zodpovědnosti, protože my se tedy můžeme chovat tak, jak se chováme doposud, můžeme konzumovat a někdy za těch 10, 20, 30 let nakonec nastoupí technologie, které nás vlastně jako kdyby vymažou ten náš dluh. A to je, si myslím, pohled právě lidí, kteří se trošku jsou odtrženi od reality. Nevím, do jaké míry s tím souvisí pojem, který jsem zaznamenal nedávno, tzv. Syndrom archy, to znamená, že lidi si myslí, že jsou natolik bohatí a natolik mocní, že až ten svět tady zboří, tak si postaví archu nebo vesmírnou loď a odplujou si někde na Měsíc, na Mars a někde mimo. To je hezký pojem, nebo hezká představa. Já si pesimisticky říkám, že se jim to takhle splní, ale oni to možná věří a z toho vycházejí. Často si myslím, vychází to jejich smýšlení. To znamená, že oni vlastně neuvidí ty důsledky toho systému, na kterém oni staví. Znamená ten bezbřehý kapitalismus s nekonečným růstem. A často taky bohužel lidi, ať už jsou to o moci, ať už kvůli moci peněz nebo moci politické, tak právě si myslím, že často trpí tím, že jsou od té reality každodenního života, zejména v těch chudších regionech, dost jako vzdálení a neuvědomují si, jaké činy nebo jaké důsledky ten ekonomický systém finanční, který máme a politický, tak jaké důsledky to nese. Zejména tu chudší část světa. A tady vlastně s tou udržitelností přichází na spoustu udržitelnosti přichází na scénu něco jako nerovnost. Protože tady zaznělo, že Čína a Indie tvoří plus minus třetinu populace, bude ta populace nadále i relativně k té zbývající pravděpodobně. Teď už stagnovat možná, protože Afrika nám taky samozřejmě, hlavně ta bude vlastně zodpovědná za největší populační růst, ale tenhle de facto globální jih, plus jihovýchodní Asie, prostě to budou teď epicentra populačního růstu. A tam, jako je oni ty politiky přijmou a koho budou následovat, vlastně rozhodne do jisté míry o úspěchu tedy našeho globálního ekosystému. Bohužel, když jsou různé mezinárodní konference, jsou třeba lídři Evropy, západních států, afričtí lídři a lídři asijských zemí, tak často tam zaznívá, že Západ už si svůj růst a blahobyt vlastně užil a teď nemá co mluvit do těch rozvíjejících se států, jak oni mají se svým růstem a se svou rozvíjící se ekonomikou nakládat. Byť je neudržitelné, byť vlastně následuje špatný příklad. A my bohužel nemáme ten morální kredit, abychom jim řekli, zastavte ten svůj růst, přestaňte tady stavět silnice, dálnice, mnoho betonových staveb, protože to pouští mnoho skleníkových plynů do atmosféry. A je tam ještě druhý aspekt, a to ten, že současný jako finanční systém, jak jsem pochopil, tak je nastaven celkem vlastně nespravedlivě vůči těmto státům. My se tady zaklínáme tím, jak propagujeme zelené politiky, snažíme se přejít k udržitelným zdrojům energie, udržitelné dopravy, udržitelné výrobě, ale všechny tyto podněty, když se na ně podíváme, jak jsou třeba financovány, tak staví na tom, že zvýhodňují státy již rozvinuté. To znamená, evropské státy, případně Severní Amerika, budou pravděpodobně mít daleko lepší příležitosti a ty různé podněty, ať už se jedná finanční půjčky nebo granty, na tyto nové technologie žádat, protože samozřejmě oni benefitují z toho, že už jim tam funguje nějaký justiční systém, je tam stabilní politická situace, tím pádem ten úrok, který oni si vezmou na tu půjčku, na ten, řekněme, nějaký udržitelný projekt, bude nižší a tím pádem se ta nerovnost bude dále rozevírat, protože ty bohaté státy, když už budeme natolik optimističtí a přijmeme skutečnost, že teda půjdou cestou udržitelného rozvoje, tak řekněme, opravdu se jim tu
ekonomiku podaří na tom udržitelném rozvoji postavit. A budou benefitovat z těch nových technologií a z nových projektů a z těch peněz, které do toho budou. No ale co ty chudé státy? Řekněme, zaměříme se třeba na tu Afriku, případně Latinskou Ameriku. Tam bohužel politická situace, která je dost nestabilní, vidíme to teď vlastně v pásu Sahelu. Dneska jsem slyšel v jednom podcastu, že se tomu takzvaně říká už Kubbel, to znamená pás politických pučů, jak máme v Nigerii, Gabonu a podobně. A tady tato nestabilní politická situace, co je v Nigeru, pardon. A tak tato nestabilní politická situace spolu s finanční nestabilní situací samozřejmě nepřispívá k tomu, aby tyto státy mohly benefitovat z nějakých zelených stimulů, ekologických politik, třeba na globální úrovni. Protože řekněme nějaký chudší stát, který nemá dobrý justiční systém, nemá stabilní politickou situaci, nemá tam řekněme ani stabilní klima a trpí častěji přírodními katastrofami, tak nikdo mu tomu stát pravděpodobně nepůjčí. A když už půjčí, tak za velmi vysoký úrok. A tady je třeba, aby ta naše zelená politika a tento směřování k udržitelnému rozvoji myslel na to, na té vlastně nespravedlnosti toho finančního systému, na té globální úrovni a abychom ho nastavili jinak. A to třeba například tak, že státy jen námátkou, které právě jsou považovány za chudší a méně stabilní, tak když stihne nějaká přírodní katastrofa, tak se jim odpustí nebo pozastaví splácení té půjčky. Případně ty půjčky, které dostanou, tak budou na delší dobu a s opravdu s nižším úrokem, případně tam budou nějaký mezinárodní garanti, ať už se o mezinárodní organizaci či nějaký jako bohatší stát, který bude garantovat, že ten daný stát tím svým závazkům dostane. A tady si myslím, že opravdu, když mluvíme o udržitelnosti, tak musíme myslet právě na tady toto, abychom nevylučovali některé globální hráči, některé země, některé chudší regiony a opravdu, aby tohle úsilí bylo globální. A bude to možná na úkor trošku těch bohatších států, které by se budou muset dělit a měly by se dělit o ty nové technologie a taky je vlastně propůjčovat a šířit do těch států, řekněme, chudších, tak aby opravdu bychom z toho mohli benefitovat všichni. A to si myslím, že teda mé teď jako v tom krátké řeči hlavní poselství, to znamená, když mluvíme o udržitelnosti, tak se opravdu podíváme na udržitelnost globálně a co to pro jednotlivé lidi a regiony znamená. Bohužel ne každý člověk sdílí ty stejné hodnoty a měli bychom se, když budeme mít tyhle velké cíle, na to dívat, no snažit se na to dívat i optikou těch států jiných, hovořit s nimi a snažit se ty politiky náležitě přizpůsobovat. Děkuji. Takže já děkuji, protože vám pěkně a vrátil vás někam jako do úvahy Lombardé, Francí, doktor, Afrika, vlastně odkud jste vycházeli, když si to budu myšlení, tak vám jde, ale nic se o tom se dohodli s panem Štěvou. Pane, učíme se s panem profesorem Potičkem, teda děkujeme. Já děkuju, hezký večer. A teď ještě jsem tu jednoho člověka, který máme online, my jsme nezapomněli, protože teda chci vám představit pana profesora doktora Mikuláše Hubu. A je to geograf, ochranář politiky, čestný předseda společnosti trojživotného života na Slovensku. A je na online, nemohu přijet, protože byl nemocný. Já myslím, že teď bychom mohli dát slovo, když tamhle Jirka Dlouhý přepne. A jestli Maňo tam si, pozvej se. Som tu. Nebudem vás obťažovat mojím portrétom, ak můžem už teda hovoriť. Ďakujem za slovo a som rád, že sa môžem aspoň takto zúčastniť tohto skvelého podujatia. Trochu by som nadviazal na pána profesora Potučka v tých korekciách, v tomto prípade mojho CV, už niekoľko rokov, našťastie nie som politik, takže to sa nepodarilo nejako odstrániť, ale nevadí. Berme to, že emeritný politik, dajme tomu. No a ešte možno k tomuto celému formátu tohto podujatia je, povedal by som, nezvyčajne ambiciózny, až som bol trošku skeptický, priznám sa, keď som videl ten až taký, povedal by som, bombastický zámer riešiť problémy sveta.
na takejto malej ploche, ale teraz si sypem popol na hlavu a seba kriticky konštatujem, že som sa hlboko mýlil, lebo naozaj je výborné, že sa táto diskusia uskutočňuje. Je výborné, že sa nahráva. Odznelo tam aspoň pre mňa nesmierne veľa inšpiratívneho doteraz. Myslím si, že Jozef Vavroušek by mal z nás radosť, že by som veľmi rád do tejto diskusie zapojil, že už nemôže. Radosť by mal z nás aj Václav Havel, lebo ja toto podujatie vnímam ako také voľné nadviazanie na jeho skvelé fóra 2000. Takže ďakujem, že sa takto rozhodli a ďakujem, že môžem povedať pár nesúvislých poznámok. Budem stručný, aj keď ľudia, ktorí ma poznajú, tomuto výroku nikdy neveria a zvyčajne majú pravdu. Ale naozaj som od začiatku aj organizátorom hovoril, že som v takom stave, nemyslím zdravotnom, ten nie je taký vážny, ako sa naznačovalo, ale skôr psychickom alebo mentálnom alebo vývojovom, že mám pocit, že už všetko dôležité bolo povedané, už len teraz to uskutočniť. A aj to desatoro Jozefa Vavrouška, ktoré tu pán profesor citoval, svedčí o tom, že v podstate už tých 30 a viac rokov vieme, čo by sa malo udiať. Problém je len ten, ale dosť veľký, že sa do toho nikomu veľmi nechce, lebo je to do istej miery nepohodlné realizovať tie ambiciozne a nesmierne a nepochybne správne recepty, ktoré nám Jozef a mnohí ďalší, ale aj tu prítomní rečníci a rečníčka dali. No, tak ja sa to pokúsim zhrnúť asi do troch téz, to, čo som chcel povedať. Vlastne aj to, že vôbec si dovolím tu nadiskutovať, hoci nemám veľmi čo povedať momentálne, je aj tým, že chcem tomu naozaj dodať ten medzinárodný rozmer, ako sa hovorí tomuto podujatiu, a navyše ako dostať tomu záväzku, ktorý vyplýva z toho, že som sa nakoniec ocitol v tej pozvánke, o tej som sa bránil, ako mi dosvedčí Pavel Šremer a ďalší oveľa povolanejší ľudia aj zo Slovenska by sa asi dali nájsť, teda určite dali nájsť, ale na pochytrosť sme nenašli, tak som sa teda podujal na to, že budem ten medzinárodný rozmer zabezpečil. No, skrátka, keď sa ma, teraz začnem už konečne s tou podstatou veci, že keď sa ma novinári občas pýtajú, že čo by sa malo zmeniť na našom vzťahu ku klíme, tak im odpovedám jedným slovom, je to veľmi nesmierne jednoduché, malo by sa zmeniť všetko. Ale tá prax je podstatne zložitejšia a hlavný dôvod je ten, že sa nám veľmi, respektíve nikomu, z nás nechce veľmi meniť nič. Teda na tých našich neudržateľných návykoch a spôsoboch správania sa. No a prečo je to tak? Na to myslím si, aspoň z môjho pohľadu najvýstižnejšie, okrem toho, čo povedal pán Bielohradský, čo je tiež absolútne, myslím, totálna pravda v tejto súvislosti o tej emancipovanosti a tom hraní sa na Bohov a podobne, vo veľmi podobnom duchu hovorí alebo vyjadruje sa aj globálny vizionár izraelského pôvodu Harari, ktorého všetci poznáte iste, keď hovorí, že vlastne bojovať proti konzumerizmu je úplne nadľudská úloha z jedného dôvodu, že je to vlastne prvé náboženstvo v dejinách ľudstva, ktoré nesľubuje človeku odriekanie, ale naopak príjemné, povedal by som, slastné pocity, ktoré nám prináša konzum. A všetky doterajšie náboženstva sľubovali v podstate pravý opak, že vykúpenie dosiahneme, keď si budeme plus minus konzum a pôžitky odriekať. A preto vlastne dnes konzumerizmus poráža všetky náboženstva, a aj keď možno niekedy preoblečený za kresťanstvo, inokedy za islám, ale v podstate sme už konzumná spoločnosť globálna a prekonať tento izmus je vlastne asi najťažšia úloha, aká pred ľudstvom kedy stála. Nebudem sa opakovať a nebudem komoliť to, čo povedal Harari, ale práve preto, že prvý raz nám nejaké toto globálne náboženstvo ponúka vlastne niečo, proti čomu sa zdanlivo sa nám nechce bojovať, pretože je to pre nás príjemné a slastné užívať si tento konzum. A pričom nemusíme si hovoriť, a vlastne všetci z vás to viac menej povedali,
že práve tento náš obrovský sklon k nadspotrebe, na ktorú nemáme v podstate ani morálny nárok, ale reklama, výroba a celá atmosféra spoločnosti nás presvieča, že nielen, že by sme to mali robiť vo svoj prospech, ale že tým plníme aj nejakú celospoločenskú objednávku, lebo bez toho by tento náš systém vlastne skrachoval. A tu nás sa dotýkame samozrejme podstaty vlastne kapitalizmu alebo neoliberalizmu, pretože na jednej strane sa neodvážime ho nejako totálne kritizovať, a na druhej strane asi všetci tak viac menej cítime, že je to slepá ulička, že ak sa nedokážeme s touto paradigmou rastu vyrovnať, rastu za každú cenu, tak je to naše smerovanie do záhuby neodvratné. To je ďalšie také zvláštne tabu, že bola, kedy sme nesmeli kritizovať komunizmus a vzácni ľudia, disidenti spomedzi nás si to dovolili. Dnes de facto nesmieme kritizovať kapitalizmus a akási zvláštna autocenzúra nám bráni v tom, aby tu vznikla nejaká ušlachtilá, nedemagogická kategória ľudí, ktorí by naozaj, tak ako Jozef Vavrovšek, v podstate kritizovali tie obmedzenia kapitalizmu. Preto aj Klaus odsunul do takej akejsi kverulantskej polohy, že fuj, Vavrovšek, je to nejaký kryptokomunista, hoci Vavrovšek nikdy nebol podporovateľ ani komunistickej ideológie, ani komunistického režimu, skôr naopak, ale v podstate Klausovi sa podarilo presvedčiť verejnosť, že Vavrovšek a podobní sú tí najväčší nepriatelia spoločnosti, ako publikoval v istom texte 3 týždne pred Jozefovou smrťou. Takže ak by som to mal ukončiť, otázka ostáva, že či napriek tomu všetkému táto naša snaha má význam, to také utkvelá dôvera v to, že vlastne to pokračovanie v tom odkaze Jozefa Vavrovška a ďalších podobne orientovaných vizionárov má zmysel, alebo či je to akési vľúdenie v začarovanom kruhu, pretože pravdu povediac, prax nám zapravdu nedáva. Ja som pri príležitosti 30. výročia stužky oslovil niekoľko ľudí, ktorí zohrali významnú úlohu v dejinách tej slovenskej stužky a ocitujem len názvy dvoch, ani nebudem menovať, ale dvoch týchto príspevkov, ktoré mi prišli. Jeden je, že sme porazení, ale na správnej strane dejín. A druhý je ešte, ťažko povedať, či to je pesimistické, je to vlastne zaujímavý postreh. A druhý je, názov toho druhého príspevku bol, že sme 30 rokov blúdili v začarovanom kruhu. Nie je vylúčené, že aj ten druhý názov je, a názor je pravdivý, len čo z toho pre nás teraz vyplýva. Pre mňa napríklad vyplývalo to, že som sa bránil tomu vystúpiť v tomto ctihodnom paneli, pretože som naozaj mal pocit, že všetko podstatné sa už povedalo a že na to, aby sme tie problémy riešili, alebo to, tá odvolávka na toho Marxa je tiež zaujímavá, že dnes vlastne čelíme problémom, ale kladneme si otázky, na ktoré nielenže nepoznáme odpovede, ale možno, že tie odpovede nie sme už schopní nájsť. A navyše sa nám vkráda asi do duší aj takéto minimálne tušenie, ak nepoznanie, že aj nebudeme schopní zodpovedať už na tie zásadné otázky, lebo už presahujú naše schopnosti, ale aj naše takové zvolové vlastnosti tie fundamentálne problémy riešiť. Takže možno, aby som neskončil takto pesimisticky, tak poviem, zase sa odvolám na Jozefa, ktorý, ak si dobre pamätám, tvrdil, že kým je 1% nádeje, že sa daný problém dá vyriešiť, tak je našou morálnou povinnosťou, a myslím, že je to trošku aj taký voľný odkaz na Václava Havla, že je našou povinnosťou sa snažiť ten problém riešiť alebo tej výzve čeliť. Takže rozhodne nie som za to, aby sme zložili zbrane a už len nejako dožili do toho, kedy príde tá apokalypsa. Ale bez ohľadu na to, že či teda úvodzovka zvíťazíme alebo nie, je našou morálnou povinnosťou a svojím spôsobom to dáva aj zmysel životu, aby sme sa o tú pozitívnu zmenu naďalej snažili. A preto je veľmi dobré a veľmi vítam toto dnešné podujatie. Ja myslím, že v tom šírení takého evanjelia
udržateľnosti, si ho rádo pozrie aj zo záznamu veľa ľudí a že im to dodá. Napriek tomu, že tu veľa optimistického neodznelo, že im to svojím spôsobom dodá nádej aspoň v tom zmysle, že sú tu ľudia, ktorí o tom naďalej seriózne uvažujú a ktorí sú schopní identifikovať tie príčiny krízy a niekedy aj pomenovať isté možnosti riešenia. No, ďakujem pekne a prepáč, že boli také nesúvislé poznámky. Děkuji za hlas do Slovenska a těšíme, že jsme na té správné straně podažení. Ale aspoň tak. Ale teď pan profesor se hlásí, ale třeba mohl tam ještě pan magister Broža, jako náš hostující, aby pospíchal. Já se odejdu omluvit, tak jestli mě bude dopsáno ještě pár minut. Tak. Já mám ale technickou. Ano. Taky všechny úvahy moc děkuju, ale nicméně s Brunolaturem zpátky na zem z mé strany. Pokud budete odcházet, tak tahle ta strana budovy už je uzavřená. Takže prosím, všichni odcházejte tímhle tím směrem, budete nakonec chodit rozplené dveře, které si otevřete a vyjdete do blízké. Tady na tomhle patře odcházet dozadu? Až úplně nakonec chodit na dnes chodit, jo? Jako pan ředitel, takže pan profesor. Já jsem taky se omlouval, že budu muset půl odejít, tak chtěl bych jenom velice krátce reagovat na to zásadně, že by nebyl problém najít třeba mezi námi třemi souznění. Já jsem byl vlastně úplně překvapen, když slyším Václava, ale vás taky. Akorát bych jenom chtěl víc na pravou míru to, že to moje prezentace neměla skončit zázrakem. Já jsem měl možnost být na té konferenci, která předcházela encyklice Laudato Si, a bylo to společné zasedání Akademie přírodní věd a společenských, a ti přírodovědci přicházeli skutečně s parciálními apokalypsami. Jeden vedle druhý. A ta encyklika tak tím nekončí. Ta prostě vlastně vede k tomu, že oslovuje nejen dokonce lidi dobré vůle, ale vůbec všechny lidi, a říká to, že pokud budeme podle poznaného poznání dělat všechno, co je v našem místě, naší profesi, našich možností, dělat podle svého vědomí a svědomí, tak v tom najdeme hluboký smysl, i když si nemůžeme nevšimnout, že jsme tím neprolomili globální trendy. Tak to je asi všechno. A myslím si, že to, co říkal pan profesor ze Slovenska, že se o to nějak nelíší. Takže pokud jsme tady v této společnosti, tak děláme, co máme dělat, a máme k tomu požehnání. Mně chodí intuice, že vám mohla na štěrnku, jestli budete cítit, tak oslovte, já vám k tomu něco povím, protože ten Františkán má pravdu. Bohužel ta situace je taková, že bych to z vás... Dejte, když jsem dotaz a třeba pan profesor odpoví. Já mám na vás kontakt, tak já si s vámi popovídám rád. Jako, no. Tak díky. Já vám chci vysvětlit své osobní zkušenosti, které jsou vlastně těžko pochopitelné. A já vidím jednu věc, my necháváme trošku charakter dnešní doby. A jenom připomínám, že skončil latonský rok, latonský měsíc, či majský kalendář a podobně. To má velký význam pro dnešní dobu. A dějou se věci. A děje se spousta velice pozitivních věcí, které dávají velkou pravději. Problém je v tom, že prostě tomu nikdo nerozumí. A ono něco ví, tak většinou učí. A přijde doba, já právě přemýšlím, protože když jdu, že v rámci dlouhosti, kde dělají dlouhosti, vypadá elektromobilita. Já jenom vysvětlím, komu jsou tam spánek, který a elektromobil totálně nesnáte elektromobilici. Jenže on tu svoji myšlenku má nastavenou mysl. Já jsem mu říkal jediný argument, na který mi nedošlo, z toho argumentu pokus, ale když jsem mu řekl, je to nový spotřebič, na to nebyl schopen odpovědět. A je to i trochu výkus, protože průměrná elektromagnetická EU a v České republice něco jiného. To jsou další věci, které se pomůžou. Já děkuji za příspěvek, takový diskuze, je to zase trošičku jiné, tak se vám zavedl. Teď bych dal tady dělej, který tady u nás sedí, hlediště, nebo jak se dá říct, jestli by mě chtěli diskuzenční příspět rozvíjí otázky na naše panelisty. Já vidím třeba pana Nováčka,
který přišel z Olomouce, tak tam jsme tu dlouhou cestu udělali taky. Jeden ze další, máme tady už asi... Využívat své pasivní role dneska. Pasivní role, dobře. Takže pasivní role, ano. Někdo další chce mít dotaz, nebo aby naše panelisti mohli... Dřív, než začnou komentovat jenom jednu větu tady, ano, doktora. Totiž je pravda, že Čína je největší zamořovatel, ale když to rozdělíme na hlavu, tak Spojené státy mají na hlavu téměř třikrát tolik emisí. V čem je morální paradox? Jestliže chceme po Číně, aby zakázala svým lidem dál být konzumenty, tak po nich chceme, aby tedy byli ještě méně demokratičtí, než jsou. A to je určitý paradox, protože kdybychom to obrátili k nám a rozkazem, příkazem lidé musí konzumovat méně, tak bychom to považovali za totalitarismus. A toto je ve skutečnosti neřešitelný paradox. My nemáme absolutně žádné morální ospravedlnění. A druhé ještě přímo k tomu, druhá otázka je, vezměme si jeden z produktů toho růstu, kterým je stáří. To, že my se dožíváme, díky vám podobně, my se dožíváme víc jak 80 let, ale co s tím věkem, který jsme vyprodukovali díky vědeckému a technologickému poznání? Co s tím věkem? Senior housing. No, co je to za existenci? Nebo jaké jsou podmínky reálné integrace tohoto produktu a odpusťte mi to furt, tohoto produktu do společnosti. Jak si stáří, podobně jako uprchlíci topící se v našem moři italsky, nejsou integrováni do té, no to stáří něco podobného, je to, jako, že integrovat do té společnosti vlastně to stáří se nedaří vůbec. Takže tady vidíte jeden z těch paradoxů toho růstu, no, že my jsme vyprodukovali něco, na to můžeme být hrdí a čatelka jsou. Jdeme v novinách, jaký to úspěch, že u nás se dožívají muži, kolik, 78, možná 80. A že ještě víc, a to je ten růst taky, ale co s tím, ten růst ten, to je. Dovedete si, přijali byste jako morální to, že každý člověk měl možnost svůj život ukončit v okamžiku, když si myslí, že už není udržitelný. Pilulka, jako třeba v Kunderově, v Balcích na rozloučenou. Nějaká pilulka, která se rozhodnu tak a teď ukončím, už to není udržitelný. Chci říct, že ta dimenze udržitelnosti je vlastně hluboká a implikuje i problémy tohoto typu. Tady mám teda Já jsem můžu reagovat. To je samozřejmě pravda. Já jsem právě zmínil, že to je ten problém, že my jako, když se označíme za západní společnost, která tady začala s tou průmyslovou revolucí a s tím nekontrolovaným růstem a kapitalismem, tak my nemáme žádný morální kredit, jak říct těm státům, které nyní jsou na té rostoucí křivce a vývojové křivce, říct jako zastavte ten růst, jinak jako tahle planeta lehne popele. To znamená, ano, když se podíváme na takové ty populární grafy, kolik jeden obyvatel dané země by potřeboval země koulí, kdyby celá země koulí byla obývána tím daným obyvatelem dané země, tak Američan tam je, že potřebuje 4,5 země asi. Čína třeba 1,5, plus minus. Takže samozřejmě na hlavu je to nepoměr a Američané a případně asi my dosti Evropané spotřebujeme a vyplýtváme daleko více zdrojů. Nicméně tam zase trošku jiný úhel pohledu a to je na křivku vlastně růstu těch emisí. Evropa i vlastně Amerika, k mému překvapení, teď jako kdyby stagnuje, to znamená, jako je tam nějaké plato těch emisí a už se nějak nezvyšuje, dokonce v Evropě klesa. A naopak bohužel v Indii, Číně a Africe ta křivka je rostoucí. Oni samozřejmě, zejména Čína je v tom jako dobrá v těch inovacích, dokážou instalovat daleko více solárních panelů, větrných turbín, než jako my tady v Evropě teď můžeme vůbec snít. Nicméně to je zase vykompenzováno, ale tím, že tam mají obrovskou zástavbu. Mají tam takovou konstrukční prostě boom, když teď naopak je tam takovou krize, ale ten pořád jako dobíhá a produkce betonu, oceli, tak stavebních prvků, tak je strašně ekologicky náročná. To znamená, i když oni investují masivně do zelených technologií, tak nestíhají s tím, jak ta společnost roste a jak se ta ekonomika rozvíjí. To znamená, my po ní můžeme maximálně chtít to, aby ještě zrychlili ten ekologický tranzit k té udržitelné ekonomice a naopak trošku udusili, trošku zpomalili tu
část, která je vlastně nejvíce pro to prostředí zatěžující. Znamená, že byste chtěli ale pomoct. Ano, přesně tak. Takže a ne konkurenční výhodu. Takže my bychom vlastně měli nechtít, ať se zastaví, ale řekněme pomoct nebo podpořit je v tom přechodu té udržitelné části, tom sektoru, který by tady s náma měl být na dlouhá leta dopředu a naopak ten, který je neudržitelný a který bychom chtěli dát takovou stranou, tak ten naopak nepodporoval. Takže to je ta první věc. A stran toho stáří. Já si myslím, že ano, já jsem slyšel takový bonmot, každý by se chtěl dožít vysokého věku, jen kdyby toho nemusel zestárnout. A je to problém, ta demografická křivka, zejména v tom našem vyspělém světě, je jako neúprosná. A to množství vlastně populace, která je v tom věku za hranicí nějaké, jako řekněme, práce a v tom důchodovém věku, v tom, řekněme, neproduktivním, no, méně produktivním, tak stále roste. Dneska to už je snad, že dva obyvatelé ekonomicky aktivní se podílejí na jednom, nebo dotujou jednoho obyvatele neaktivního, když se to bylo snad 6, takže ten poměr je se dramaticky smrsknul. A tady mou odpovědí bude asi trošku změnit zaměření našeho zdravotnického systému, medicíny jako takové. Dneska je ta medicína zejména zaměřená pořád na léčbě nemocí, které jednou propuknou. My se snažíme nákladně a náročně léčit. Vyplýtváme na to množství, neuvěřitelné množství prostě ekonomických, materiálních i lidských zdrojů. Abychom léčili tady, že měla někdo nějaký nádor tlustého střeva, tady, že má cukrovku, takže má prostě následky mrtvice, infarktu, vysokého krevního tlaku, cholesterol. A myslím, že my bychom se měli soustředit na takzvaně medicínu preventivní, to znamená předcházet těmto takzvaně civilizačním onemocněním a tím ušetříme ty naše zmíněné zdroje, jak lidské, materiální, finanční a dokážeme zároveň nejenom prodloužit život lidí, ale taky kvalitu toho života zvýšit. Jo, a to si myslím, že na to bychom se měli zaměřit. To znamená preventivní medicínu a změnit to měřítko hodnocení úspěšnosti našeho zdravotnictví a naší společnosti. Ne, kolik je průměrný věk obyvatelstva, ale kolik je tam těch let dožití bez zdraví. Takže to je taková otázka. Teď ještě a nechal byste lidem právo rozhodnout, jestli chtějí ještě pokračovat? To je velká diskuze eutanázie, demokratické eutanázie. Myslíte konkrétně eutanázie. Já bych se... Švýcarskou, holandskou. Tak, ideálně, vlastně mým argumentem pro by bylo, jak to, že v těch zemích, které my obecně považujeme za úspěšné, demokratické a vyspělé, jako je Švýcarsko a země Beneluxu, jak to, že tam ta eutanázie funguje a neslyšíme tam nějaké si zprávy o zneužívání, nadužívání a podobně. To znamená, to je takový jako argument, a kdybych měl se tomu věnovat a být třeba proponentem této politiky, tak určitě sem zajedu. Podívám se na to, jak to tam funguje, protože si myslím, že ten příklad tam zatím mám zprávy negativní, protože by tam prostě byla nějaké kauzy, které by byly jednoznačně proti tomu a společnost by se začala bouřit. To znamená, to je první argument. Někde to funguje, funguje to v zemi, který více méně zelížíme, že něco na tom asi bude. A osobní zkušenost je taková, že já, když jsme měli člena v rodině, který umíral, tak zrovna, když jsme se o něho starali právě doma a ten člen rodiny byl na morfínu a opravdu jsem viděl, že už to není ten člověk, jakého ho znám, tak to tak trochu změnilo můj osobní pohled na eutanázii a asi bych viděl nějaké, si řekněme, indikace, kdyby to bylo prostě jako, by se to nabízelo. Jo, ale je to třeba dobře nastavit tak, ať to není zneužitelné a ať je tam prostě prvek toho, člověk nějak nebo nejbližší opravdu mají právo rozhodnout za něj, nebo ten člověk se o tom rozhodne nějak dopředu. Těžko říct, to už bychom museli nastavit nuance, nicméně nejsem zásadně proti tomu. Jo. Právě protože už jsou příklady dobré praxi, kde to asi funguje. Že to je další názor. A teď se nám vlastní profesor Ruba online, tak ještě doby. Ještě jste ma inspirovali k pár poznámkám, co týká těch morálních dilem. Například u nás se dost diskutuje na také facebookové platforme, která se volá Slovenský ochranářský sněm a diskutuje na nej aj veľa, myslím, kompetentných ľudí, ale niektorí presadzujú názor, že nielen Slovensko alebo Česká republika, ale aj celá Európska únia dnes už produkuje, povedzme, čo týka emisí CO2, tak malý podiel svetových emisí, nejakých 8%, že vlastne akékoľvek naše ďalšie úsilie je vlastne zbytočné, ak nejak sa nám nepodarí zistiť alebo presvedčiť ten zvyšok sveta, ktorý produkuje tých 92%. No my teda, ja a niektorí ďalší zase oponujeme, že je
naším morálnym právom, že ak chceme žiadať od toho zvyšku sveta nejaké zmeny, tak poďme teda príkladom a toto nie je naozaj dôvod na to, aby sme rezignovali na naše možnosti, ale zároveň aj povinnosti znižovať našu uhlíkovú stopu a podobne. Takže to je prvá taká zaujímavá dilema, ktorej čelíme často aj vo veľmi konkrétnych diskusiách. A potom k tomu, čo tu bolo spomínané s tým technooptimizmom. To je jedna z ukážok, ako časť populácie nielen u nás, ale v podstate celom svete reaguje na túto situáciu a túto nepochybnú krízu, že sa utešujú tým, že technika a technológie to ako keby za nás vyriešia. Ono všetko to má spoločného menovateľa podľa mňa, že všade si všimnite, že to niekto iný za nás vyrieši, aby sme to nemuseli my riešiť, ergo aby sme nemuseli my zľaviť niečo z našich konzumných nárokov, keď to veľmi zjednoduším. Náboženskí optimisti sú presvedčení, že aj Pán Boh aj iné krízy doteraz vždy nejako vyriešil, tak vyrieši aj túto. Technologické optimisti zase veria technika, a takto by sme mohli pokračovať. A potom je tu iná kategória ľudí, ktorí zase si hovoria, všetko je už stratené, po nás potopa, tak si ešte užíme toho života tu, kým sme tu. A bez ohľadu na nejakú uhlíkovú stopu, ak ich to vôbec napadne, že ju spôsobuje, že takýmto postojom ju vlastne radikálne zväčšujú. Čiže to som len naznačil pár takýchto dilem, ale hovorím, ten spoločný menovateľ je vždy hľadanie nejakej tej skratky alebo niečoho, čo nebude sa dotýkať bezprostne nás, ale vyrieši to tak povediac niekto iný, takže hľadáme eufemisticky povedané skratky, menej eufemisticky triky a najmenej eufemisticky podvody, ako vlastne tú realitu oklamať, lenže tá realita sa oklamať nedá a tá príroda, ako sa hovorí v jednom známom názve jedného diela, vracia úder, takže vidíme to, však nemusíme hovoriť, všetci vieme, ako sa tá príroda začína voči nám chovať a nie, to nemôžeme zazlievať. A ešte je zaujímavá, zase premostenie cez Harariho na tú umelú inteligenciu a na tieto veľmi aktuálne problémy. On sa často vo svojich knihách, ako viete, zamýšľa nad tým, čo nám dáva právo vlastne trápiť zvieratá. Teda my si najmä hospodárske zvieratá. A jediný, ako keby, ako kvázi racionálny argument uvádza, alebo že sa zvykne uvádzať to, že sme údajne inteligentnejší ako tie zvieratá, to nám dáva právo ich vlastne nekonečným spôsobom trápiť. No a teraz dospieva k zaujímavému záveru, preto je umelá inteligencia, že teraz príde umelá inteligencia, ktorá bude nepochybne inteligentnejšia ako my a že bude zaujímavé, ako tá inteligencia umelá nás začne v podstate trápiť s rovnakým v podstate morálnym právom. Už aké prostriedky technické si na to nájde, to už je druhá vec. Tak ako my máme to zdanlivé právo trápiť tie zvieratá hospodárske, tak tá umelá inteligencia si nájde nejakú cestu a bude mať opäť ten argument, ktorý my teraz používame voči tým zvieratám, že však sme inteligentnejší ako vy ľudia, tak máme právo vás likvidovať. Takže je to taká katastrofická, apokalyptická úvaha, zase možno, že nie, presne citujem Harariho, ale toto je téma, ktoré sa opakovane venuje a tiež ma dosť zaujala a tiež je to inšpiratívne na nejaké budúce uvažovanie. Ne? Ďakujem. Ja ďakujem, ale češne som zapomnel, že máme na online ide, ale je tady pán Šipskránský, už se hlásí do toho ten bohom a potom vyskrivení na tom online nechají problém. A teď se můžeme rozložit s panem profesorem Beohradským, ten budou krátku dneska ty jméno a jde to, ať se omlouvám do zmatky. Děkujeme. Na stranu. Já už jsem tady dlouho nebyl. No, tak já to někdy jak Martin Stránský a já už se teďka představuji jako scout, protože ostatní není podstatné. Jenom se chtěl říct, že poradil pan Václav Bělohradský a další kolegové, protože samozřejmě o těch věcech, jak tady slyšíme zezadu, se hovoří už strašně dlouho. A ten paradox toho sousloví udržitelný rozvoj už řešíme strašně dlouho a strašně nerad jsem to slyšel a nerad jsem to i dělal, když jsme dělali různý
projekty, kde nás nutili, aby jsme terminus technicus vlastně jako používali. Takže to je jedna věc. Já samozřejmě jsem rád, že taková diskuse probíhá. Já doufám, že bude maximálně viditelná ve veřejný prostoru. Takže samozřejmě už asi někteří z vás na to narazili v nějakých konferencích, že na začátku milénia byla zpracována, myslím, že ve Spojených státech velká studie o struktuře jako společnosti na planetě a výsledek z toho byl, který potvrzují volby a všechny ostatní indicie, že v podstatě 52, evolucí vlastně lidstva je 52% populace vlastně na té bázi jako konzumní, to znamená konzumují svůj život. Má nechtějí ho vlastně jako, takže ho velmi rádi předají jaksi jiným lídrům. A jenom asi 22 a 25% je těch kreativců, který vlastně mění ve finále ty dějiny, jako, což potvrzují dějiny sami o sobě. Takže já jsem tohle, co potvrzuje vlastně můj jakýsi člověk, který ovlivnil toto moje přemýšlení, je vlastně filozof, který tady vlastně není moc známý, původně vlastně významný geolog Jiří Krupička, který napsal spousta pojednání a paradoxně jeho dílo vyšlo jenom v češtině tady na konci milénia. A on napsal knihu, která se jmenuje Rezonance rozumu a tam tyhle ty věci. Jsem tady svetr, se omlouvám. Zapomněl jste? Takže a ten vlastně pojmenoval ten vývoj toho člověka jako určitý jako pozitivum, jako kosmický mozek, který vlastně z kterého my všichni vycházíme. To znamená stejně tak, jako si všichni divočíkové předávají nějaký způsob informace a mění svoje chování, tak i my vlastně všechno, na čem sedíme tady, tak všechno, tak já to i tak vnímám. Je to můj samozřejmě subjektivní pocit, který si přebírám od jeho myšlení, je, že vlastně to přebírám. A teď je ta moje otázka, a když jsem teda trošku jako dospěl, že vlastně dneska z toho, co člověk jako absorbuje ty informace, které kolem nás jako lítají, že vlastně se začínají hlavně rozbírat rušky mezi tím, že ta změna klimatická nebo změna té planety je poprvé v historii lidstva, že předbíhá vlastně ty změny toho myšlení toho, no, té populace, že my jsme vlastně začínáme být pomalejší, vlastně nejsme schopni se adaptovat vlastně na ty změny, že začínáme být rychlejší, než jsme my. A moje otázka je, jak to s těma 52% konzumentů vlastně, protože bez toho sociálního aspektu dneska neochráníte ani promuka. Prostě když nejste schopen v tom lokálním měřítku uchopit jakýkoliv sociální problém, tak nebo chráníte vůbec nic, to dokazuje Afrika, všechny ty místa, které jsme zmiňovali. A reaguju taky teda na to moje myšlení vlastně ovlivněný paradoxně i tím, co tady, s čím začal pan profesor Vlčok, je, že se nám narodil vlastně první vnuk a najednou zjišťujete, že vlastně ta cílová skupina nejsme my už vůbec ne, naše děti taky ne, ale tyhle ty děti, které vlastně teprve jako vlastně budou, jak si nám dají ten účet. A dají nám ho relativně velmi rychle. Takže moje otázka je, co si o tom myslíte, už vás tady moc zbylo, ale co si myslíte o tom rozbírání účet. Dokonce jsem četl teďka nedávno a s tím se docela skutečním, že vlastně ta současná společnost je vlastně svým myšlením. A jako architekt, mi to dokazuje každý jednání s klientama, že vlastně jsme se nevymanili ještě ze středově. Jako mě vlastně pořád ta společnost i v tom globálním měřítku a zejména teda Čína je vlastně středověký systém, který funguje 5000 let a má jenom rudou hvězdu na čele. Takže vlastně v podstatě se nezměnilo vůbec nic. A jak to chceme změnit, když vlastně 52, že ten marketing, jak tady říkala Jana správně, válcuje, a to není marketing, myslím jenom ten profesionální, problém je tenhle marketing, ten sociální, vlastně snad těch sítí, vlastně v podstatě podporuje zvýšení toho, že ty lidi vlastně zůstanou ukotvení v tom svým konzumu a vlastně vůbec tím pádem ovlivňují zároveň tu politiku, protože
prostě Rusko a podobně vlastně není schopno vlastně vůbec, ani Čína není už vlastně schopná sama sebe změnit. Jak to vlastně jako udělat? Teď nekončím moc teda optimisticky, takže můj výsledek vlastně z toho přemýšlení je, jak nevím, jestli kdo to říkal, možná, že i Josef Havroušek, že je důležitý dělat to lokálně a myslet globálně. A já jsem se abstrahoval to až jakoby do rodiny, protože si myslím, že to podvědomí můžete měnit nejvíc tím, co děláte se svýma dětma. Protože to je ten ostrov pozitivní deviace, který by člověk měl nějakým způsobem zvětšovat. Pro mě osobně včera nebo předevčírem jsem byl na vypnutí Skautským institutu a takže v tomhle jsem optimista, protože ta mladá generace, aspoň ta část kreativní, ví, jakou cestou má jít a myslím si, že to povědomí jako ovlivňuje správným směrem. Problém je v tom faktoru času a faktoru měřítka. Protože prostě to je, myslím si, kruciální záležitost. Ale bohužel jinou cestu jakoby nemáme, teda to je aspoň moje poznání za těch pár let, co se tím moje hlava jako občas zabývá. Děkuju. Tak teď mám se tě reagovat. Tak... Já jenom stručně, Martine, děkuju moc. Já právě přemýšlím o tom, že ten problém má tu jako místní dimenzi, jako geopolitickou, lokální versus globální. A potom taky má tu dimenzi jako lidského věku, jo? Protože o participaci mladých se teďka hrozně moc mluví. Ono vlastně to jsou lidi, kteří mají celý život před sebou, měli by o něm rozhodovat, kdežto někteří starci prostě si zřejmě říkají, že ten svět, když zanikne spolu s jejich životem, že je to v pořádku, jo? Tak to vidíme tady kolem sebe. Takže tyhle ty dvě dimenze jsou strašně důležitý a no. Já jenom to reaguju na ten věk, jo. Jako jsou okolnosti, tak mají střípek, úplně jako vlastně hloupej, který se ztratí překladu. Jsem měl o tom a poslouchal jsem rozhovor, už nevím, kdo to byl. A problém Ameriky je v tom, že většina politiků je prostě mimo mísu, jako úplně jako vlastně ovládá politiku vlastně generace, která je úplně jiným století. Takže Amerika je to je konečná, jako oni vlastně v podstatě nejsou schopni sami sebe změnit, jako, protože vlastně ten systém sám o sobě vyžaduje vlastně mentální kolaps, aby dokázali vlastně sami sebe replikovat a obávám se, že to ovlivní teda obrovský množství věcí, nechci být teda úplně skeptik, ale já to vnímám tímhletím prismatem, že tyhle ty zprávy vlastně úplně zapadnou, ale vlastně jsou v podstatě ty nejdůležitější. Tady ještě teda podlosti další tím reagovat. Dneska do řeči. To je jako velice dobrá, zajímavá úvaha a tam otevírá se tam taky jako více věcí k zamyšlení. Možná začnu tu poslední, která tady byla zmíněna, Amerika, to je taková opravdu jako gerontokracie, protože tím, jak tam je to velký stát, tam obrovské množství peněz v politice, tak aby se člověk uspěl v politice, tak musí mít kontakty a ty kontakty nabere v průběhu života, takže on to zvýhodňuje. Lidi už jako ošklehané větrem a tou politikou jako takovou a opravdu jsou zamrzlí. Nejenom jako v minulém století, to tím myšlením, ale samozřejmě jsou potom tím, jak ty peníze prostě v té politice hrajou a mrzí obrovskou roli, tak jsou prostě zodpovědní těm velkým hráčům globálním a ne lidem a jejich voličům. A tím bych navázal na to, že většina společností jsou nějací konzumenti a následovníci a nekreativci a podobně. A s tím, že jenom menšina je, tak ono na druhou stranu by se dalo zneužít i v prospěch té udržitelnosti. To znamená, když my přesvědčíme ty takzvané škaredé anglické slovíčko, ale neznám teď lepší češtině, ty stakeholdery, ty, kteří drží ten systém, ty, kteří vlastně jako jsou vůdčí v těch inovacích, v té politice, v té ekonomice a my přesvědčíme tyto, tak ti konzumenti potom budou následovat, protože si vytvoří ten systém ze dohoda tak trošku, částečně, a těm lidem se představí nějaký systém, který bude plus minus, když bude pohodlný relativně a zajistí jim ty jejich potřeby, řekněme, udržitelně, tak ti lidi prostě přijmou. Ale musí to být samozřejmě plus minus stejně dostupné, stejně pro ty lidi nějak finančně přijatelné a podobně. A ta kulturní změna právě i díky své dobrého marketingu se asi může odehrávat ze zhora. Problém je, že ty lidi nahoře ty změny zatím nechcou, protože pro ně jsou nějaksi nevýhodné. Ale jakmile tady prostě bude taková politická válka, případně nějaký politický diskurs, tak pokud se podaří, jako buď na sílu nebo postupně nějakou změnou tady ekonomického smýšlení tyto takzvaně
jak to říct, mástry toho systému přesvědčit, změnit, donutit ke změně, tak potom si myslím, ta většina populace může následovat. Na druhou stranu samozřejmě bych ani nezanedbával tu občanskou společnost jako takovou, že i ty změny se musí samozřejmě odehrávat ze spodu. A když jako bych to tak trochu zkombinoval, ta občanská společnost by se měla aktivizovat a často tam je nějak si aktivní, i když zase to vychází většinou z těch lidí, kteří nejsou úplně těmi konzumenty v tom pravém slova smyslu. Takže odpověď jako na tohle otázku je, my potřebujeme jít trochu jako ze spoda, ale zároveň trošku se dostat nahoru a přesvědčit ty, kteří ten systém tak nějak jako drží, ten současný, aby jej změnili. A mu jako asi... No a teď? Jak vlastně na to jít z té finanční stránky, když se na to podíváme ekonomicky? Když já teď poslední dobou se dívám na ty zprávy, tak to je jeden požár za druhým, jedna povodeň za druhou, nějaký jsem tam hurikán, migrační krize, desertifikace, rozšiřování pouští a podobně. A tak já si jako říkám, toho musí stát obrovské množství peněz, tedy jako hašení požáru, teď oprava domů, oprava měst, oprava infrastruktury po těch živelných katastrofách. Co bychom ty peníze, které my tak hážeme jako z okna na řešení jedné krize za druhou, co bychom ty peníze my dali do těch příčin, těch krizí? Jo, a když změníme tenhle, jo, to nastavení mysli, že ty peníze to nás bude stát vždycky, ty jde o to, jak my jsme schopni co nejvíce ten daný obnos zúročit a efektivně využít. A to efektivní využití je jednoznačně na straně toho, těmhle věcím předcházet a investovat je do takových, řekněme, politik, které budou vést k tomu, že ty krize prostě potom nebudou. To znamená, my ty peníze vždycky stejně nás to bude stát spoustu peněz. Tak to je ten problém v tom, že my tu výrodu pořád nedokážeme finančně ohodnotit. My tam máme ty externality takzvaně. To znamená, když se něco vyrobí z ropy a zemního plynu a bude obrovské množství spodin do vzduchu, tak my řekneme, že ten výrobek je levný, stál tady prostě 20 korun nebo 20 dolarů, protože my nezapočítáváme do toho tu cenu, kterou zaplatí ta příroda, která se nám potom vrátí v tom, že tam je znečištěné prostředí, my musíme tu vodu čistit, musíme čistit vzduch, máme tam respirační potíže, máme tam problémy kardiovaskulárního systému a podobně, projevuje se to na zdraví populace a tak dále. A ty peníze stejně nás to vždycky nakonec stojí. Tak pojďme ty peníze využít efektivně a pojďme je využít na řešení těch příčin, tak abychom pořád nemuseli řešit následky a vyhazovat peníze z okna. To je asi taková má odpověď. Omlouvám se, existují seriózní studie, které říkají, že prevence v oblasti klimatické změny by měla lidstvo být přibližně na 3% světový HDP ročně. A pokud se budou hlásit až ty požáry, tak to vychází víc než 10, 11, 14%. Jsou to samozřejmě odhady, jsou to studie, ale jsou poměrně zrovna. Já si myslím, že je to nějaká ta číslo, tak oni ona jsou relativně snadno dosažitelná pak, že najdeme schodu. Jo, to můžou být právě jako to jsou nějaké triliony, já nevím, naši HDP, jako, ale nějaké procenta HDP a jde to bylo nějakých 9-10%, pořád pokud jako, kdyby tam bude velká politická schoda, tak je to něco, co jsme schopni, jako, čeho jsme schopni dosáhnout. Takže je to o tom nastavení mysli. Když se omlouvám, tak jsme ještě slovo dalším lidem. Hlásí se nám pan profesor Huba zase z Slovenska, ale tady ještě měl dotaz pan profesor Panta, nerad by ho, tak prosím, jestli přednosím nějaký dotaz, jestli bych to mohl reagovat na nějaký mastránský, do který se odvolával na středověk. Já si myslím, že ta zároveň je prostě mnohem starší. Myslím, že vynáleze peněz. Peníze byly vynalezeny jako platební prostředek. Okamžik, kdy se prostředek stane cílem, je všechno peklé. To se stalo tady penězi. Ty peníze z platebního prostředku se staly cílem a tím pádem se úplně změnily hodnoty, o které nám jde. Nejsme schopni ocenit hodnoty. Takhle to je. Každý rozhodování je provázeno výhradně ekonomickou úvahou.
vůbec nám nejde o to, že ten rozvoj by neměl stát jenom na jedné noze, na té ekonomické, ale měl by stát nejméně na třech nohách. My žijeme tady díky příznivému životnímu prostředí. A my ho nějakým způsobem uspodařujeme, nějakým způsobem ho obětujeme, nějak si nakládáme. Měli bychom si uvědomit, že nakládání s tím životním prostředím, s krajinou a tak dále, by mělo rozhodování, by mělo stát na třech bodech, na třech dimenzích. To je dimenze ekologická, přírodní, dimenze užitková, ekonomická a dimenze kulturní, sociální kulturní. Ale to se samozřejmě nikdy neděje, protože z té pradávné minulosti jsme si odnesli peníze nikoliv jako platební prostředek, ale jako cíl našeho chování a našeho jednání. Proto taky při jakémkoliv rozhodování neuvažujeme o prevenci a o nákladech na prevenci, a jsme bohužel proto konfrontováni s následky, s ekonomickými následky těch rozhodnutí. Krásným příkladem je současné české lesnictví. My jsme před nějakými 50, 60 lety měli 75% lesů smrkového obědu. Když jsem skončil své odborné vzdělání, tak jsem pracoval ve výzkumném ústavu lesního hospodářství a řídil jsem tam program přeměny smrkových monokultur na smíšené porosty. Poněvadž už tehdy jsme měli jasně prokázáno, že ty smíšené porosty jsou rozhodně odolnější vůči přírodním faktorům, jako je vítr, sníh, sůl, než ty smrkové monokultury. Kdybychom byli už tehdy se zavázali rozhodně o tom, že za rok změníme 1% smrkových monokultur na smíšené porosty, tak jsme dneska měli ráno. My jsme to neudělali, pěstovali jsme dál ty smrkové monokultury a tam jsme se dostali dnes do nejhorší situace v Evropě, pokud jde o lesnickou situaci. Máme nejhorší situaci, pokud jde o důsledky klimatické změny, důsledky sucha a kůrovcovými. Ještě před několika lety se ministerstvo zemědělství a státní lesy chlubili, že dodávali do státního rozpočtu ročně 3,5 miliardy korun. Víte, kolik potřebují dnes státní lesy na obnovu těch kalamitních holin a záchranu lesa? 3,5 miliardy korun. Takovýhle způsob rozhodování, to jednostranné ekonomické myšlení je naprostý nesmysl. Ale připuďte ty lidi, kteří jsou dneska v politickém vedení země anebo kontinentu. Připuďte je k tomu, aby začali myslet v těch třech dimenzích. Přírodní dimenze, užitková dimenze a sociálně kulturní. Jinak se na to musíme taky myslet. Tím, že jsme mysleli všechno a hodili u nás
všechno jenom na tu ekonomickou dimenzi, tak my nemáme dneska v Česku v podstatě žádné dřevaře, kteří by pokáceli ty stromy a všechno se musí dělat velkými průmyslovými těžařskými podniky. Nemáme už dneska povozníky, který by nám ty dříví upravili na pomoci koní a nebo jednoduché mechanizace k cestě, pokud bych automobilizí. Dáme se a scháníme zahraniční dělníky. Nedávno jsme udělali smlouvu z Indonésii, že nám poslali 2000 specialistů, kteří u nás budou určitě povolit za co. Jak to chceme dál takhle dělat. Jediné řešení, které nám zbývá, je kolaps. V letošním roce měl být zpracován nový lesní zákon. Bude zpracován teprve v příštím roce, poněvadž nahoře se vedou boje o tom, jestli se tedy u nás mají pěstovat smíšené porosty, anebo jestli se mají pěstovat smrkové porosty výhradně na dřevo. Tam nahoře ještě nepochopili, že je lepší investovat do prevence než do nápravy následků. Třeba, že tu zkušenost mají právě v rukách, ale oni ji nechtějí vidět, oni ji vůbec nejdou. Že to lesnictví by mohlo být dobrým příkladem, ale nebude. Musí dojít ještě většímu průšvihu, který ale může skončit opravdu katastrofickým způsobem. Nás to nebude stát stromy, ale bude nás to stát lidský život. Děkuji panu profesorovi. Tady vyplývá jedna věc, že vlastně je řešení v prevenci. Udržitelnost, čili ne řešení důsledku, ale té prevence, to jsme došli i ve zdravotnictví, jsme v jiných věcech. Ale teď jako ještě tam studím na té online, Mikuláš Duba, tak ještě s námi to učí něco, co říct ze Slovenska. A vůbec jako té, my jsme součástí služby Česká podpovědníka. Já jsem tu na chatě slúbil Jirkovi, že na záver povím něco aspoň trochu optimistické. Nadviažem na Martina Stránského a jeho ušlachtilé úsilie cez scouting a podobně. To isté by se dalo povedať o manželoch dlouhých, ktorí odjak živá, čo ich poznám, vláčia decka do prírody. Pavel Nováček, Deto, stretol som ho v Tatrách na jar. Čiže z tých nie veľa vecí, ktoré môžeme nepochybne pozitívne urobiť a sú v našich rukách, vidím ako veľmi nádejné práve toto pokračovanie alebo aj zintenzívnenie našich aktivít vo vzťahu k sprostredkovaniu bezprostredných zážitkov z prírody alebo z akéhokoľvek autentického prostredia pre deti a mládež. A myslím si, že toto sa nám aj veľmi pozitívne vráti. Ja mám aj také konkrétne príklady, keď pred rokmi umrel môj otec, ktorý bol aj významný vedec, ale zároveň bol aj človek, ktorý každý rok vláčil tých zamestnancov po horách, alebo bol riaditeľ jedného ústavu akademického, tak v tých kondolenčných listoch, čo mama dostávala, nikto nespomínal jeho vedecké aktivity, ale všetci spomínali na tie úžasné zážitky, ktoré vďaka nemu v tých horách zažili. Keď sme mali pred pár týždňami 50. výročie maturity, zase mi skoro všetci spolužiaci a spolužiatky ďakovali, lebo ja som niečo podobné robil na strednej škole, že som ich spolužiakov vláčil, kde sa dalo každý víkend a každé prázdniny niekde von. Čiže mám to aj takto konkrétne overené. A v rámci našich aktivít na záchranu ľudovej architektúry sa vystriedalo naozaj tisíce ľudí, ktorí mali tú možnosť dokonca znásobenú. Nielenže zažili to nádherné prostredie tých slovenských lazov, kopaníc a mlínov a podobne, že tam teda mohli pobývať, ale zároveň sa mohli aj zúčastniť na niečom pozitívnom, teda na záchrane toho kultúrneho dedičstva. Myslím si, že to je ďalší rozmer, ktorý keď tým deckám dáme, tak na to nikdy nezabudnú a bude to mať
nekonečné následky v tom, že tento kultúrny vzor budú šíriť pravdepodobne aj medzi svojimi deťmi a vnúčatami, čiže bude to mať nejaké také kontinuálne pokračovanie, aspoň verím, že bude mať. A ďalší rozmer je ten, že takíto ľudia potom volia, povedzme, aj politické strany, ktoré sú takto orientované, čiže má to, a to ich nekonzumné správanie a to znižovanie uhlíkovej stopy, ktoré snáď do nich, by som povedal, povedzme, do svojich detí, môžem povedať, že som celkom úspešne nejako implantoval bez toho, že by som ich k tomu nejak programovo viedol, tak to je ten ďalší efekt. A takto by sme mohli pokračovať, čiže nemusíme sa presvedčovať. Toto je jednak v našich silách a jednak má to reálny efekt a dokonca aj dlhodobý, keď veríme v to, že táto civilizácia, táto naše pokolenie bude nejako pokračovať. Nie, že nie sme posledná generácia, ktorá tu žije. Tak aspoň trošku optimizmu som chcel dodať na záver. Ďakujem. Děkujeme, Tomáši. A prosím, teď jsem taková reakce z publika, tady byla, hlásil jsem mi dva pánů, který už je diskutovat, takže se představte. Já jsem měl Jozef Fuxa, jsem profesionální ekolog, nejde se šéfem, jsem byl ročníků a Babuška jsem poznal, když jsme válčili proti Dabčíkovu někdy v roce 85, čistě po odborné stránce, nebo politické, se k tomu vyjádřil, ale mně se moc líbila v začátku právě tady prezentace pánů filozofů, který v podstatě, jo, a řekl bych, že tady jsou problémy, co je to, to všichni s hezky mákává, protože tady je to, což v tom globální pohledu je naprosto nezbytné, a to se strašně špatně dává dohromady. A věci, jestli ten primární odbud otázku, takzvané filozofickou, a nebo jenom čekat, až se ty zdroje opravdu čekají a v druhé půlce debaty tady z toho jasně plyne, že vlastně je to problém naprosto prozaický, protože zdroje docházejí a tady se rychle převážet. A třetí je ten biologický model, že život v nás se znečišťování a nezvodního prostředí samozřejmě. A všechny tyhle bilance jsou krásné, ale stojí taky o nějakém výkaznictví, které v každém státě je jinak. Někde NDK je zdaněno a někde není zdaněno vůbec nic, za toho se počítají ty čety. Za druhé, i muži mají taky nárok zažít jaksi do úsprejů a tak, ale to nemůžeme ani nikdo s tím nemůžeme zapajit, tomu se nepodostovalo. Dokonce i příznivci kanálu Vlajokrát říkali, že kdy před Karlem IV. Nezatajili existující moravské prány, tak už to pak dávno vede. Je slyšet ten manžel, argumentovat. Ale co je podstatné, lidský metabolismus nezačíná u chvíli. Musíme někam v jeden řízek denně, nebo dvě druhy denně všichni potřebujeme. A je otázka, co je nezbytnost a co tady začíná ten luxus. A tady je ten náš problém, to jak my si to vlastně přizpůsobíme a jak to radit se k tomu my, jak to tomu předpisujeme a jak tomu můžeme radit. A i v konce pan Makro, ten jistě obyčejný Emil Bendrej a v tom kriminále, kde psal svoje knihy, kde dali ho různé šlenit v Šenském, se neměl špatně. A ještě to bylo potom slavým Augustínem, tak ta míra nebyla svázaná s tebou dokoliv, ale a to je tím třeba. Chci k tomu výkazit si, že k tomu základnímu metabolismu, který každá společnost potřebuje, který se vykazuje jinak, a my hoci vidíme tam jinak, co taky, ale to nechce. Víte, se o to krásně rozdiskutovala. Děkuji, že se teda podíval panelistům, kteří taky opravdu jako jsem viděl takový souhlad těch filozofických myšlení a hlavně i chutě nám něco říct a opravdu chtěli nám mluvit nebo nějak a přijít na společnou bázi. Tady ještě jeden pán se vládce neznám, tak to jsem představte nevím. Děkuji, moje jméno je Pavel Kraus a já bych chtěl reagovat na několik věcí, které tady zazněly. Tak abych na to na všechno nezapomněl, tak první bylo takový to postesknutí, že přes polovinu lidí se dává jako samozřejmě, jak vlastně nějaké přesvědčit. Tak já bych tady viděl, jestli optimismus samozřejmě, že se ukazuje, že lidi přesvědčit lze. Lidi jsou ochotní se přirodit, pokud vidějí, že má nějakou jasná kroka, na kterou se musí reagovat. Příkladem je to, že situace v Itálii na války, ta podle příklad pod sen, kdy prostě aby bylo dostali potravin, tak začali poupně organizovat zahrádkaři, lidi zahrádkaři, ty umělce toho lidi na to přistoupili.
Je to, pokud je tady ta jasná hrozba, na kterou se reaguje. Druhá věc, tady jsem mluvil o vztahu, jako, že tady by měla být jak si ekonomika podřízená ekologii, nebo já si myslím, že to je naprosto správná myšlenka, a svůj bych ji rozšířil, že jde totiž o to, že ekonomie a obecně politika a všechny tyhle ty systémy týkající se společnosti jsou vlastně jakoby lidské systémy, lidské vymysly, ale ty se musí všechny dejít do nějakých mantinelů, která nám se nastavuje příroda. A to je prostě základ, který nám chybí. My jsme si nezvykli o tom uvažovat, protože hlavně v době, kdy vznikaly všechny ty vědy, když se zabývají zkoumání různých věcí okolo nás, tak ty mantinely, která nastavuje příroda, nehrály až takovou roli. V 19. století byl svět pořád ještě efektivně nekonečný, pořád bylo možný odjet někam, kde by byla ta příroda prostě neporušená, pořád bylo možný objevovat podobně další zdroje. A tehdy se ty vědy jaksi ustanovily, a od té dny žijeme. A zároveň se tady mluvilo o tom, že by se měla tedy příroda nějak ocenit finančně. A tady bych chtěl varovat, protože peníze se do ekonomiky dnes dostávají dluhem. V podstatě někde jsem četl, že ta světová ekonomika kouluje násobně víc peněz, než je odpovídající množství komody. Takže vlastně pokud bychom chtěli ocenit přírodu, tak vlastně řekneme, že přírodu může vlastně spekulativní kapitál. Takže některé věci je asi lepší držet mimo tu finanční sféru, uvědomit se, že i ta finanční sféra má svoje limity. A asi poslední věc, ještě zde je mluvil o apokalypse. A já jsem četl už dřív nějaký úvahy o tom, že vlastně v naší společnosti jsme tak trošku jako vychováni k tomu, že si dovedeme v zásadě představit dvě budoucnosti. Jedna budoucnost je, lidstvo dobývá vesmír, a druhá budoucnost je konec světa. Nic mezi tím. A obě ty představy existují, protože mají nějakou výhodu. Představa o dobývání vesmíru je vlastně představa většího mládí, prostě pořád jdeme dál, pořád jdeme něco nového. A představa o konci světa říká, že je úplně jedno, co jsme napáchali, protože se za to nebudeme muset odpovídat. Ale většinou to bývá tak, že nastane něco mezi tím. Četl jsem o tom knihu, která právě se snažila tyhle ty mýty trošku vyvracet, tak měla se jmenovala Long Descent, tedy dlouhý úpadek. Že možná je užitečnější uvažovat o tom, spíš než že přijde konec světa, tak spíš o tom, že prostě některé věci ztratíme, a to neznamená, že ztratíme všechno. Děkuji. Že já bych děkoval, to bylo určitě skvělé. Ještě na online teda někdo si nám vyhlásí, jako my jsme tam dali taky možnost. Takže se ještě z vás zeptám, někdo chcete ještě přidat nějaký příspěvek do této diskuze? Má někdo zájem? Prosím, tam vzadu. Ještě chci pozdravit malý Bubu, já jsem potřebitost Alepa do Realtru Kýš. A pak se chtěl ještě jeden takový příklad, který souvisí vlastně s tím kontrolem, nebo já to tak vnímám, že vlastně ten příklad toho covidu, tady navážu na tu Anglii, že vlastně jako změnil ten předmět toho konzumu, že vlastně najednou ten předmět toho konzumu se stal zdravý. Ale paradoxně vlastně se zároveň zastavil určitá sféra jakoby rozvoje se vlastně zastavil. Že? To všichni víme, že ten nevítal letadla, že jo, prostě ten svět a že si myslím, že je škoda, že ta společnost vlastně nijak pozitivně jako nereflektovala. Že vlastně je zajímavý, že jakoby se na to vlastně zapomnělo, že se to snaží jakoby vymazat, ty pozitiva vlastně vymazat z toho povědomí té společnosti, že to vlastně jakoby není reflektovaný. To mě jako zarazilo, nedávno jsem si prostě na to vzpomněl a teď mě to se spojilo s tím, že vlastně ten covid jako překlopil vlastně ten konzum, protože nemohli nic jiného jako by vlastně dělat. Jediný problém byl, že vlastně potřebuje udržet to zdraví v těch rodinách a tak dále.
ale vlastně de facto se z toho stalo vlastně předmět konzumu, protože vlastně všichni jako řešili, kdo bude očkovaný, neočkovaný, blablabla, to teď není podstatný. Ale, takže to je jedna poznámka, a druhá poznámka je, že si myslím, že když jsem ještě se pohyboval v tom světě tady a jsme aktivovali teda naší ziskovku, tak teďka to jako usnulo, ale a vlastně všichni to jako dělají jiným způsobem a mám pocit, že to jako by trošku devalovalo, ale to není podstatný, co je podstatný, že mám pocit, že když jsem mezi těma lidma, který vytvořili pro, podle mého soudu jednu z velmi geniálních jako myšlenek, jako skautský hodnutí, který vlastně dneska je jako největší organizací vzdělávací jako po školách jako v České republice, a i možná na světě, takže že by ta spolupráce měla být jako intenzivnější mezi tím pozitivním neziskovým světem, i když oni dělají třeba pořady a tahají děti jako Ukrajiny a tak dále, tam programy těch patronátů, ale samozřejmě to městské poště je zdálka tak velký, kde by mohlo být. Takže jenom si chtěl říct, že pro mě je to velký pozitivum, protože vlastně oni vyplnili tu díru mezi dobou junáctví, mezi tím 7. a 18. rokem a doplnili to vlastně tím, že ty lidi můžou pak pokračovat nebo angažovat se to dál vlastně už potom aktivním životě jakoby toho skauta, což a nedělají to jenom pro skauty, ale dělají to vlastně i pro jako ten svět, který je mimo to skautský hnutí, což teda jenom příklad pozitivní, aby byl nakonec, že se by třeba líbil program, že skauti mají vlastně zkušenosti, jak dělat výlety, že prostě to dělají pořád. A zjistili, že vlastně je velká poptávka od učitelů, protože ty vlastně ty výlety, jako by ty učitelky vlastně mají tu zkušenost, že vlastně to nedělá. Takže ve skautském institutu, který není jenom v Praze, ale už je na 10 místech, nabízejí vlastně nebo prostředkovávají službu, že skauti pořádají výlety pro dětský školní děti. Takže to je jako jedna z věcí. A to jsou ty malé věci, které si ty věci jako posouvají výrazným způsobem a mění to povědomí. A vedle toho samozřejmě pak je druhý fenomén, o který tady mluvil Jocka, je, že tak ten kulturní fenomén souvisí samozřejmě s pamětí. A takže určitě bych zmínil, že ty věci, a ono se to tak jako začíná propojovat, že třeba paměť národa vlastně mapuje vlastně to povědomí v podstatě jako to negativní, ale přichlápí ho vlastně do nějakého pozitiva. Takže si myslím, že to je jako nejdůležitější fenomén, který je jako největší naději. Ale furt se to bohužel pohybuje v tom segmentu těch 22 až 25 %. Těch voleb prostě máme nevýhodu, jak se říká, věku jiný. No. 25 roce, 50. Děkuji, takže tady jsme takový názor ještě třetí generace, ty nejmladší. My jsme tady neměli, nebyla zastoupena. Ale pan Stránský nám řekl o těch skautech, takže nějaká autentická cesta existuje. Já tady ještě, pan říkám, ještě do diskuse něco chci. Já bych měl profesoru Vychmatovi, byl jsem členem ekologické komise ČSSD, i když jsem nebyl teda členem ČSSD. Tu komisi vedl Josef Jelen, právě váš spolupracovník s Úsou. Já jsem tam několikrát říkal, že aby se kácelo víc, jo, aby se obměňovali, nechtěli, protože to politický tlak, ty 3 miliardy, co dostávali, to byl benefit pro každou vládu. Jo, no a teďka nedostávají nic, zkrátka. Ty z těch lesů je minimální, to je všechno palivový dřevo, nebo na nějaký štěpky, že jo, nebo na nějaký desky. A dá příklady. No a vláda to ještě musí platit. No, teďka je tam další věc. Tím, že se ty lesy kompletně obladějí, jo, i když by se tam zasadili smíšený porosty, tak ty mladé lesy nemají tu schopnost zadržovat tu vodu a ta krajina myslí. A my tu vodu potřebujeme, jak pro průmysl, tak pro obyvatelstvo. My je potřebujeme, ale jako ta voda nebude. No, to má širší souvislost. No.
Podívejte se, dneska ty desetitisíce hektarů kalamitních holin vyprodukují obrovské množství tisíčníků. A my se tady snažíme snižovat se různým, za pomoci různých nevadřejmě, to všechno. Přitom na druhé straně v důsledku těch odpadových rozhodů ve skutečnosti tu produkcích jezičníků, protože ho podporujeme neuvěřitelným způsobem po dobu nějakých příštích detektivů. Pánové, zmůžu do toho, já bych toto téma dal do nějaké příští diskuze. Protože začneme od lesa, ať se to nezdá, já jsem taky v lese pracoval a bohužel to věci, které slyším, se neřeší taková spousta let, takže to mě reflektuje. Ale my jsme dneska měli takovýto lidstvo, že trvnost, jestli přežijeme svůj antropocén, že to byl základ diskuze. A ta diskuze byla taková, myslím si to, že to bude diskuze a filozofickým otázkám, co se tady dařilo, si jim přijde všimnu, protože to by možná tenhle Vavroušek, jak tady říkali i přece náš, si měl představu, aby ta všechno ten výbor, že to musí šel na ty filozofické otázce a snad jsme tak trochu dneska naplnili. Chtěl bych poděkovat panelistům, kteří tady opravdu přinesli úžasné věci a přišli s pohledem opravdu osobitým z každé, dejme tomu, dětské disciplíny nebo spíš pohledu životního, jestli chtěli diskutovat tady z pléna. No a na závěr potom tady pan předseda vám ještě přinesl nějaké pozvánky. A ještě bych chtěl pochopitelně poděkovat řediteli institutu, který nás tady hostil, že jo, pan Broža, který peníze vám není, ale děkujeme. A doufám, že se vám ta akce líbila. Jsou tady ještě nějaké brožurky, ty rozdání. A pokud máte ještě ten čas a chuť, no tak my půjdeme do balíčky a výko, tak nejlepší si sednou to potom si něco vyprávět. Takže já teď balíčka nejvíc, že známá, že a tak dále. Takže teď já bych tady ukončil, děkuji vám, zatleskal bych panelistům dovolení. A děkujeme, jestli jste jdeme do příště, ale můžu porovnit a pan teda dlouhý, ukončí. Tak já jenom úplně k té filozofii řeknu jednu větu, a to je, jmenujeme se Společnost pro trvalo udržitelný život, ne rozvoj. Sice s tím máme stále problém, ale když se rozhodovalo to jméno, tak opravdu se došlo právě pro toho život. A teď kam těm pozvánka opakují 19. září v diskuze s Martinem Bursíkem. První úterý v říjnu bude beseda k situaci a vlastně k změnám, která mají nastat v České inspekci životního prostředí, to je takové víc praktické. V listopadu, ale naopak bude navazující na tohleto beseda o rozvojové pomoci v Africe. A potom v prosinci, ještě si vás mohu pozvat, tak bychom měli besedu k volbám do Evropského parlamentu, které dle mého názoru budou velice důležité příštím vlastně 3. červen. Děkuji, že můžu doplnit pro online listy. My jsme představili, když máme jako to 19. září vlastně rozhovor s osobní z osobností, uvede to Martin Bursík, který by se hozit po Alizeho Varuškovi, protože vedle v tom Boršově se narodil. Skutečně a ta kavárna se jmenuje, která se nestrále to Boršov. Jenom takhle přesko je ten dvůr, kde se narodil Varušek. Tak potom jsme si mysleli, že my máme i zastoupení Procí králové v České Lípě, že by i tam mohli uvést nějakou osobnost v rámci té diskuze, vždycky tak třetí týden měsíci, ale to je na vás, na uvážení Hradce Králového, anebo Lidlece, nebo další. Děkuji vám.